Vážené dámy, vážení pánové, vážení kolegové z rady, vážení zastupitelé, vážení hosté, občané městského obvodu Ostrava Jih, dovoluji si zahájit třetí zasedání zastupitelstva městského obvodu Ostrava Jih. Dnes má svátek Kazimír, což je slovo slovanského původu, které se rozšířilo i do neslovanských jazyků a znamená to ten, kdo kazí mír. Já věřím, že dnes těchto lidí bude co nejméně a že toto zasedání se bude vnést v míru milovné atmosféře. Dovolte dále, abych přivítal na našem zasedání zástupce policie České republiky a městské policie Ostrava. Jmenovitě se zmíním za chvíli. Poprosím všechny zastupitele, aby se prezentovali vložením své identifikační karty do hlasovací jednotky a přihlášení se zeleným tlačítkem. Z dnešního jednání se mi písemně omluvil pan doktor Staněk, který je na zdravotním vyšetření. O nikom jiném nevím, nikdo jiný se mi neomlouval. Zatím na svítí, že je přítomno 41 členů zastupitelstva a tímto můžu konstatovat, že jsme usnášení schopni a předpokládám, že se tedy tři osoby neomluvili, případně se možná ještě přiblíží. Myslím si, že se tomu tak právě stalo. Dále mi dovolte na úvod upozornit všechny přítomní, že z dnešního zasedání se pořizuje audiovizuální záznam, který bude upraven v souladu se zákonem o ochraně osobních údajů a bude zveřejněn na webových stránkách obvodu a také na kanále YouTube. A ještě mi dovolte hnedka na úvod, možná jste si všimli, že výjimečně dnes v poledne houkaly sirény. Dnes je čtvrtek, většinou to probíhá první středu v měsíci. Všichni víme o smutné události a poctě za oběti střelby v Uherském Brodě. Já vás tímto prosím o minutu ticha za tyto osoby. Dne 27.1.2015 jsem obdržel písemnou rezignaci na mandát člena zastupitelstva městského obvodu Ostrava Jih od magistra bakaláře Vladislava Kovala. Uprázněný mandát za volební stranu ANO 2011 přijal náhradník první v pořadí pan Jaroslav Musial, který za chvíli složí slib. Požádal bych pana tajemníka, aby přečetl slib a pana Musiala, aby předstoupil před zastupitele. Po přečtení slibu složil slib zastupitelstva pronesením slova slibuji a podepsal jej. Žádám všechny členy zastupitelstva, aby ještě jednou povstali u tohoto aktu. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Děkuji.
Tak, ověřovateli zápisu z minulého druhého zasedání zastupitelstva byla paní inženýrka Hana Tichánková a pan Zdeněk Hybner. Rád bych požádal oba zmíněné, aby se přihlásili do diskuze a podali zprávu, zda zápis odpovídal průběhu jednání a závěru minulého zasedání zastupitelstva. Takže první se hlásí inženýrka Tichánková. Ano, zápis odpovídal průběhu jednání a výsledkům jednání zastupitelstva. Děkuji. Poprosím ještě pana Hybnera. Pane Hybner, já vám moc krát děkuji za zprávu a poprosím příště do mikrofonu. Má někdo námitek vůči tomu, co jste teď právě slyšeli? Pokud nejsou žádné námitky proti zápisu z posledního druhého zasedání zastupitelstva, nechávám zápis tímto schválit hlasováním. Zahajuji hlasování. Návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdržel se 1. Pro dnešní třetí zasedání zastupitelstva si dovoluji navrhnout jako ověřovatele zápisu paní doktorku Ivonu Klímovou a ptáži se jí, zda s tím souhlasí. Dobrý den, ano, souhlasím. Děkuji. A dále jsem zvolil Tomáše Gemelu, pokud s tím bude souhlasit. Ano, souhlasím. Děkuji. Proto nechám o tomto hlasovat. Zahajuji hlasování. Děkuji, návrh byl přijat všemi přítomnými hlasy. Provedením zápisu pověřuji paní Janu Zjavkovou. Usnesení zastupitelstva spolu se mnou podepíše místostarostka paní Věra Válková. Žádám přítomné, aby přihlášky do diskuze a interpelace podávali písemně dle jednacího řádu zastupitelstva městského obvodu Ostrava-Jih. Dovoluji si ještě na úvod sdělit dvě věci. První je citace z jednacího řádu. Bez ohledu na pořadí přihlášek do diskuze musí být uděleno slovo tomu členovi zastupitelstva, který formou technické připomínky namítá nedodržení jednacího řádu nebo právních předpisů. A dále pro nás všechny přítomné i pro občany. Zastupitelstvo si stanoví, že nikdo nemůže mluvit o téže věci vícekrát než třikrát. Dále si stanoví, že doba diskusního přistoupení i technických poznámek jednotlivých řečníků nepřekročí 5 minut. Pochopitelně je možnost požádat kdykoliv zastupitelstvo o prodloužení toho limitu. V případě, že bude schválen, tak bude vyhověno. Takže v úvodu dnešního jednání vám také překládám ke schválení program zasedání, jehož návrh vám byl dán do úložiště společně s podkladovými materiály ve stanovém termínu, jednalo se tedy body 1 až 32, s tím, že u bodu 2 bude předklad předsedy finančního výboru, pana Nevimi, a dále v pondělí 2.3.2015 byl k programu připojen dodatek z materiály číslo 33 až 37. Na stůl byl dnes rozdán zápis z jednání finančního výboru, včetně přílohy, a to zásad pro projednání a posouzování žádosti o prominutí poplatku z prodlení nebo úroku z prodlení. Po prvním bodu bude následovat diskuze občanů, a poprosím, aby občani diskutovali o bodech, které nejsou
v rámci našeho jednání. To znamená o jiných bodech, než které jsou uvedeny v tom programu. A k materiálu číslo 1 jsou zde přizváni, jak jsem již zmínil, zástupci městské policie a policie ČR, takže mi dovolte krátce představit zástupce velitele služebny Ostrava Zábřeh nadporučíka inženýra Milana Kaloče za policii České republiky. Vedoucího oblasti Hrabovka městské policie magistra Pavla Hončeka. A dostavil se také nadporučík Zábrž, obvodní oddělení Hrabovka. Dále jsem k bodu 1 pozval jednatele společnosti ZM Servis Bydlení SRO, pana Faturu, je zde přítomen a jsem za to velice rád. Takže, chtěl jsem se dotázat, zda má někdo připomínek k programu, vidím, že tomu tak je, takže s technickou dávám slovo panu Gavendovi. Děkuji, pane starosto, zdravím všechny účastníky našeho odpoledního zasedání. Mám za úkol z kontrolního výboru stáhnout z projednávání bod číslo 16 a číslo KVIŠ číslo 1. To je vše. Je to v materiálu číslo 31, jo? Je to v materiálu číslo 31. Kontrolní výbor se usnesl, že stahuje v rámci bodu 31 materiál číslo 16 a materiál... Čili bod 31 zůstává. Bod, takže to není teď k programu, rozumím tomu správně. Tak co to připomínky k programu? Ne, bod zůstává. Bod zůstává. Děkuji. Dále se hlásil pan Miklas. Tak, dobrý den, vážení kolegové, dobrý den, pane starosto. Pane starosto, já bych rád k předloženému programu sdělil, že u materiálu, které nám byly dány vlastně nyní de facto na stůl, takzvaně, které se týkají převodu výkonu správy z příspěvkové organizace majetkové správy Ostrava Jih, nebo 36. úprava limitu pro provádění rozpočtových opatření, tak si to doufám říci, že to jsou materiály, které jsou, řekněme, velice závažného charakteru, které potřebují čas na projednání, na prodiskutování a vzhledem k nedodržení lhůt, které jsou pro předkládání těchto materiálů u závažných záležitostí, navrhuji stažení těchto materiálů a odložení do příštího jednání. Děkuji. Dobře, děkuji. To znamená, jednalo se o oba dva body 34 a 36. Nicméně ty byly v druhým rozvozem, jo, jenom na upřesnění dány, nebyly na stůl, jakoby, že bychom dneska dali, jo? Jo, jo. O tom návrhu určitě nechám následně hlasovat. Vidím, že nikdo z dalších zastupitelů se nehlásí, takže můžu dát slovo občanovi obce panu Novotnému. Vážení přítomní, před chvíli jsem se dověděl, že jste zařadili další body na jednání, nebo že hodláte zařadit další body na jednání zastupitelstva. Tím připravujete občany o možnost, aby k těm bodům diskutovali. Podle zákona občané mají právo, aby co bude na zasedání, se dověděli 8 dní předem, aby se k tomu mohli vyjádřit, že se můžou na zastupitelstvu vyjádřit, to je rovněž v zákoně o obcích. Čili já nesouhlasím s tím, abyste zařazovali takové body, které nebyly na pozvánce. Pokud vás tlačí čas, jednejte častěji. Děkuji, pane Novotný, za stejnou připomínku, jaká zazněla včera na zastupitelstvu města. Nicméně na stůl je materiál pouze jeden, a to je zápis jednání finančního výboru. Ostatní jiné materiály, kterým se doplňuje ta původní pozvánka, je dle jednacího řádu našeho zastupitelstva. Omlouvám se, já jsem se přeřekl. Ne, že jste to dostali za stůl, ale že to hodláte zařadit na program a těch bodů je asi 5 nebo 6. Je jich 5. No, tak vidíte, čili těhle s těmi 5 body
Já nesouhlasím, protože nám byla vzata možnost se k tomu vyjádřit. Děkuji vám za váš názor. Takže máme tady nějaké návrhy na stažení materiálu. Jo, omlouvám se. Pan Miklas ještě s technickou. Děkuji, opravdu technická, jenom jsem chtěl připomenout, že nebyly ani vyvěšené na úřední desce řádně ty materiály. Nezakládá se to na zapravdě. 7 dní předem? No, nebyly. Děkuji. Pozvánka na zastupitelstvo má viset 7 dní předem. Takže je tady návrh na stažení bodu 34 a já nechávám o tomto návrhu hlasovat. Tento návrh nebyl přijat, pro 11, proti 17, zdrželo se 15. Dále je tady návrh na stažení bodu 36 a opět nechávám o tomto návrhu hlasovat. Ani tento návrh nebyl přijat, pro 11, proti 22, zdrželo se 10. Táží se pro jistotu ještě jednou, jestli má někdo k programu nějakých připomínek. Pravděpodobně tomu tak není. Nechávám teda hlasovat o předloženém návrhu, tak jak jsem ho předložil. Návrh byl přijat, pro 36, proti 0, zdrželo se 8. Takže můžeme se vydat na cestu naším programem. Jsme u bodu 1, petice občanů městského obvodu Ostrava Jih. Hned na úvod se chci omluvit všem občanům, kteří tuto petici podepsali, že jsme tento bod nezařadili již na předcházející zastupitelstvo, což se stalo tím, že se na tuto stížnost opomenulo. Osobně jsem se stěžovatelkám již omluvil při našem soukromém jednání. Dále chci říct, že jsem se setkal s zde přítomným panem Danielem Faturou, majitelem ubytovny, který nastínil řadu možných řešení. Jsem rád, že je zde a to je také pozitivní věc. Věřím, že sám uvede občanům ty věci, které mi sděloval a bude se možnost samozřejmě vyjádřit i policie, jak městská, tak policie České republiky. Takže jestli dovolíte, zahájím diskuzi a jestli je tady někdo z mých občanek, které byly v té petici, tak budu rád, když se přihlásí do diskuze a možná ji zahájí. Takže zatím tomu tak není. V tom případě bych dal asi slovo panu Fatrovi, jestli by mohlo se ujmout slova a představit záměry ohledně té budovy, co již učinil a co plánuje učinit. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Chtěl bych se představit, jmenuji se Daniel Fatura, jsem zástupce společnosti ZM Servis Bydlení, která od minulého roku, dubna 2014, vlastní nemovitost hotelového domu Hlubina v Ostravě Hrabůvce. Myslím si, že za ten rok toho našeho fungování tam jde vidět podstatná změna k lepšímu. Já tady nejsem proto, abych se nějakým způsobem obhajoval nebo abych haněl vlastníky té nemovitosti, kteří měli předtím. Ale musím říct jednu věc, že ve chvíli, kdy jsme tu nemovitost přebírali, tak byla v hrozném stavu. Jak co se týká těch ubytovaných lidí, tak stavu provozu, tak stavu finančním. Po roce, kdy na té nemovitosti pracujeme, fungujeme a snažíme se dodržovat veškeré standardy, které by ubytovny dodržovat měly, jde vidět zlepšení. Na začátku dubna minulého roku jsme začali tím, že jsme eliminovali veškeré rušivé elementy té ubytovny. To znamená, že veškeré narkomany, drogově závislé, kriminální živly jsme v uvozovkách vyhodili, byly jim ukončeny smlouvy o ubytování a rozloučili jsme se s nimi. Každý, kdo chce bydlet v ubytovně hotelového domu Hlubina, musí projít důkladným naším takovým interním přijímacím pohovorem a opravdu si z těch lidí vybíráme.
Myslím si, že jde vidět změna už v tom, že v dubnu minulého roku jsme nemovitost přebírali s 225 ubytovanými lidmi. Nyní jsme na nějakých 435. A co se týká spolupráce s policií České republiky, což možná můžou pánové tady za policii obvodního oddělení Hrabůvka a Zábřeh potvrdit, se nám daří jakoby rušit veškeré takové věci typu krádeže, přepadání. Myslím si, že ty výjezdy té policie nejsou na ten objekt tak časté, jak tomu bylo v minulých letech. Navíc jsme nabídli možnost spolupráce jak městské policii, tak asistentům prevence kriminality, tak hasičskému záchrannému sboru, ku příkladu tady z Vítkovic, kteří u nás můžou pravidelně dělat cvičení a další věci s tím spojené. Já tady nemám připravené žádné nějaké jakoby sáhodlouhé proslovy nebo obhajobu naší společnosti či nemovitosti. Spíš čekám na ty konstruktivní připomínky, které se toho týkají. A jsem tady od toho, abych se mohl vyjádřit. Takže vám děkuji za slovo a nechávám prostor k někomu. Děkuji vám také. Možná bych poprosil, zda mají zájem zastupci policie, to znamená, jestli má pan inženýr Milan Kaloč a pan magistr Pavel Honček krátkou informaci o té ubytovně, zda chtějí vystoupit vůbec v tuto chvíli či nikoliv. Hotelu domu Hlubina, tak v porovnání roky 2013 a rok 2014 došlo k celkem výraznému poklesu trestné činnosti v této oblasti. Jestli se to dá přisuzovat nějakým opatřením učiněným ze strany majitele nemovitosti, z části určitě. Z části to bude taky tím, že se nám podařilo v podstatě usvědčit některé pachatele trestné činnosti, kteří byli v minulosti v této oblasti ubytováni. Takže já mohu říci, že ta situace se poměrně sklidnila. Není dobrá, to určitě v tuto chvíli nemohu říct, ale je to lepší. V roce 2014 to bylo podstatně lepší než v roce 2013. To bylo asi všechno, co bych chtěl říct. Já vám moc krát děkuji. Dobrý den, já bych jenom za městskou policii chtěl říct, že vlastně, co se týče hotelového domu Hlubina a okolí, tak městská policie hlavně zabezpečuje veřejný pořádek v okolí hotelového domu Hlubina a v loňském roce jsme řešili zhruba 60 až 80 přestupků na úseku veřejného pořádku, kdy došlo ať už ke znečišťování veřejného prostranství, volného pohybu psů, po případě znečišťování psími exkrementy a tak dále. A neříkám, že to všechno bylo v souvislosti s ubytovanými v hotelovém domě Hlubina, a jinak vlastně tady úzce spolupracujeme s kolegy z policie České republiky, takže v případě, že dojde k nějakému protiprávnímu jednání, které má náznaky trestného činu, tak toto vlastně předáváme policii České republiky. Děkuji. Děkuji a teď je to teda na vás zastupiteli, zda máte nějaké dotazy, vidím první dva přihlášené, takže poprosím paní magistru Stýskalovou. Vážení členové rady, vážení členové zastupitelstva, vážení občané, bych se chtěla zeptat možná takový obecnější dotaz k ubytovnám jako takovým, jaké konkrétní kroky rada chystá a činí v tomto směru, možná ve směru k odkupu nemovitostí, které by v budoucnu nebo v současné době se přeměňují nebo mohly by přeměnit na ubytovny pro sociálně slabší občany. Děkuji. Děkuji. Já se zkusím ujmout slova, pokud nebude chtít mě někdo doplnit potom z rady. Nevím, zda je to připravovanými zákony České republiky, ale v tuto chvíli jednáme celkem o třech objektech. O jednom je dlouhodobě známa, je to ta Pavlovova 33, ale jednáme ještě s dalšími dvěmi majiteli jedné ubytovny a jednoho domu, ze které by případně mohla ubytovna vzniknout. Je to ve fázi, kdy ověřujeme odhadem ceny. To znamená soudním odhadem ceny těchto nemovitostí a pokud to jen trošku umožní náš rozpočet, tak se vydáme cestou nákupu, jestli to takto stačí. Jo, stačí. Děkuji, dále se hlásí pan inženýr Karel Malík. Dobrý den, pane starosto, vážená rado, dámy, pánové, vážení hosté. Já bych se chtěl zeptat obecně na
vztah na spolupráci městského obvodu a městské policie Ostrava a policie České republiky, jestli je to všechno v harmonii, nebo jestli jsou tam nějaké případně animozity. Obecně, jaký je vztah a spolupráce. Děkuji. Děkuji. Nevím, jestli zase bude chtít někdo jiný ještě z rady, ale já na to můžu zareagovat jednoduchým způsobem. Naštěstí se s policií České republiky stýkáme pouze na pravidelných zkuskách, kde řešíme běžné záležitosti. Na druhou stranu městskou policii řídí primátor, což já nejsem, ale musím tady vyzdvihnout prozatímní spolupráci s panem magistrem Pavlem Hončekem, kdy jsme společně řešili již několikrát bezdomovectví, problémy, co se týče soužití obyvatel. V tuto chvíli řešíme jednu provozovnu, kde se vyskytuje restaurace a hospoda, takže je to na suprové spolupráci, kdy se opravdu setkáváme tváří v tvář poměrně často a řešíme ty problémy a konkrétní stížnosti občanů. Jestli stačí takto. Já také děkuji. Dále se hlásí pan magistr Dostál. Dobrý den, slyšíte mě? Já bych asi potvrdil to, co řekl pan starosta, čili pánové z policie městské a státní chodí na zasedání Komise pro bezpečnost proti kriminalitě spoda volný čas a nemohu zatím spolupráci nic vytknout. Děkuji, to je všechno. Dále se hlásí pan bakalář Smoleň. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Já bych měl dotaz na zastupce obvodovou policii. Jestli si nemyslí, že se opakuje situace, která se stala asi před 4 roky v Přivoze, kdy statisticky došlo k poklesu kriminality, ale byla to pouze latentní kriminalita, to znamená, že spíš to bylo v apatii těch lidí, kteří tam bydlí a kteří hlavně v rámci takové té drobné trestné činnosti, která tam probíhala, vlastně už neměli ani zájem a chuť některé případy hlásit, protože vidí, že vlastně se nic nevyřeší. Ti lidi, kteří to spáchali, na druhý den jsou venku, protože je to přestupek, pokud to nezaplatí, protože na ní nemají, a když mají zaplatit nějakou škodu, která vznikne třeba nějakému družstvu na dveřích, tak ta škoda stejně není zaplacena, protože stejně není na něm co vymáhat. To je jedna věc. Druhá věc je, že myslím si, že ubytovny obecně na Ostravě jich znepříjemňují život všem občanům a myslím si, že je na čase, aby obvod začal znepříjemňovat život ubytovnám a ruku v ruce se státními orgány, jako je hygiena a podobně, aby se zaměřil na tyto budovy a začal se jimi pozorně zabývat, hlavně pravidelně, protože si myslím, že na těch ubytovnách ne zcela všechny věci jsou v pořádku, a určitě ne všechny ubytovny mohou fungovat tak, jak fungují. Proto svým způsobem nesouhlasím s tím, co je napsáno jako stanovisko obce odpověď na petici, protože myslím si, že by neměl být zvolen pasivní přístup, kdy je přepsáno vlastně stanovisko obvodovou policii, ale měl by tam být názor obce a nějaký náhled toho postupu dále vůči těmto zařízením. Se vším, co jste sdělil, já osobně souhlasím. Ono to tam třeba není v tom dopise, nicméně na základě té petice jsem si tady obešel úředníky nebo úřední osoby, které mají možnost konat například na sociální ochraně dětí a podobné věci. Ty kontroly se provádějí poměrně pravidelně i v součinnosti s policií České republiky a já věřím, že ten zákon, který by snad mohl platit někde od 1.5. tohoto roku, kdy ubytovny budou muset kooperovat s obecními úředníky a vedením obcí více, tomu dále pomůže, ale věřím, že to může vyznívat ještě jako stále pasivita. To já chápu. Chtěl se hlásit pan Fatura, ale já bych možná, aby jsme to nezapomněli, bylo tady oslovena policie, ať už jedna nebo druhá, stačí, se vyjádří jeden z přítomných pánů, jak je to s tou latentností. Takže ta latentní kriminální činnost obyvatel se velice těžce posuzuje. Těžko říct, jestli občané už jsou tak znechuceni, že nám věci neoznamují. Já se domnívám, že k tomu výraznému nárůstu vlastně trestné činnosti
došlo v souvislosti, no v roce 2013, v souvislosti vlastně s amnestií pana Klause. V té době vznikaly tady, nebo nastěhovávali se různí občané, kteří byli propuštěni z výkonu trestu. Vznikaly tady ve větší míře ubytovny, jako je Čujkova, například Čujkova 40. Od té doby v podstatě policie usilovně pracuje na objasňování trestných činů páchaných těmito osobami. Spoustu z nich se podařilo opětovně zavřít do vězení, tudíž i z tohoto důvodu trestná činnost jako taková klesá. A to nejenom v Ostravě jich, ale v rámci celého městského ředitelství Ostrava. Možná bych ještě doplnil, že v minulosti, myslím, že to bylo zrovna v tom roce 2013, proběhla celkem velká akce pod záštitou městského úřadu Ostrava jih, ke které byly přizváni jak hasiči, tak hygiena, policie, samozřejmě státní i městská. A například v souvislosti s tím se podařilo udělat pořádek na ubytovně Čujkova 40. Doufáme teda, že obdobný postup bude tady i na vlastně Horní 54, hotelový dům Hlubina. Chtěl bych ale upozornit, že vzniká tady další problém, a to je hotelový dům Areál na Plzeňské 6, což je další ubytovna. Kdysi byl ten poměr trestné činnosti, řekněme, 3:1 v neprospěch Hlubiňáku. Dneska se ten stav obrací a je to 3:1 v neprospěch vlastně Areálu. Tolik k tomu asi. Já vám děkuji. Hlásil se teda o slovo, já tímto udělu ještě jednou panu Danielu Faturovi. Děkuji za slovo, já souhlasím s tím, co tady říkal pan Smoleň. V plné míře s tím souhlasím. Pojďme cestou certifikace ubytoven. Pojďme tady touhletou cestou. Já jsem pro. V minulém roce jsme prošli veškerými kontrolami ze strany státních orgánů, které jen byly možné. Ať už to byla hygiena, ať už to byli hasiči, ať už to byla celní správa, ať to byla finanční policie, ať to byl finanční úřad, prostě veškeré možné kontroly, které mohly proběhnout, tak u nás proběhly. Nebyly shledány žádné závady. To z toho důvodu, že opravdu od toho dubna minulého roku jsme na toto připraveni a touto cestou chceme jít sami o sobě. A proto s tím, co říkal pan Smoleň, tak já tady výslovně souhlasím. Děkuji. Někdo další do diskuze? Pokud tomu, tak... A omlouvám se. Pan Hybner. Ještě jednou dobrý den, tentokrát už snad do mikrofonu. Já bych poprosil pány od městské i státní policie, jestli by nám mohli tady nahlas všem říct, kolik příslušníků té které policie zabezpečuje dozor nebo prostě službu v našem obvodě, ať už teda denní nebo noční, protože když jsem byl ještě za minulého volebního období na nějaké takové schůzce, tak jsem se až někde v kuloárech dozvěděl takové docela směšná čísla, takže já bych byl rád, kdyby to tady zaznělo nahlas a pro všechny. To je jedna moje připomínka. A druhá je, že souhlasím s tím, co už říkal pan Smoleň, vzhledem k tomu, jak je vágně sepsána ta odpověď, tak bohužel se k ní nemůžeme připojit souhlasně. Děkuju. Poprosím zástupce policie. Co se týče městské policie Ostrava, tady vlastně oblasti Hrabovka, tak my jakožto pracoviště Hrabovka zabezpečujeme nejen veřejný pořádek tady na území městského obvodu Ostrava jih, ale mimo to ještě Stará Bělá, Nová Bělá, Proskovice, Hrabová a Vítkovice. Co se týče těch početních stavů, tak ty se vlastně různí, záleží na tom, jaké roční období, jestli je všední den, jestli je sobota, neděle, v případě, jako samozřejmě, jak jsem říkal, jak je počasí, jestli je nějaká celoměstská akce, jestli na to máme nějaké síly prostředky vyčleněny. Ale zhruba ten stav se pohybuje na denní směně 20 až 25 strážníků na oblast a na ta noční směna to bývá těch 14 až 16, říkám podle toho zase, jaký je den v týdnu, jestli je to pátek, sobota, kdy ti lidi se více baví, jestli to je v zimním nebo v letním období. Všechno je to samozřejmě limitováno celkovým počtem strážníků plus samozřejmě financema. Jestli je to tak dostatečné, dobře.
Takže co se týká obvodního oddělení Ostrava Zábřeh se sídlem na městě SNP, tak já mohu říci, že početní stavy policistů se v porovnání s loňskými roky podstatně navýšily. V současné době máme nějakých 63 policistů, z toho řádově asi 30 nebo 32 jsou v hlídkové službě, to je ten přímý výkon na ulici. Co se týká zabezpečení, tak v té denní době obvykle bývají k dispozici 3 až 4 policisté, to znamená 1 3člena nebo 2 2člené hlídky z našeho obvodního oddělení, plus samozřejmě nám tady operuje nejenom vlastně v Zábřehu, ale i v Hrabůvce a v ostatních částech jihu operuje hlídkový oddíl v počtu řádově další asi 3 hlídky 2člené. Ano. Co se týká noční doby, tak naši policisté jsou v počtu řádově 4 až 6, to znamená 2 až 3 hlídky, plus zase nějaké 3 nebo 4 hlídky hlídkové služby. Takže z těchto počtů vyplývá, že v noci u nás slouží nějakých 8 plus 4 je 12 až 15 policistů. Ano. Samozřejmě zajíždí tady i dopravka, vidíte tady občas nějaká vozidla s majáky nebo s těmi radary, takže to jsou další policisté, kteří se u nás tady na jihu vyskytují. Děkuji. Další do diskuze se hlásí pan Graňák. Dobrý den, pane starosto a dámy a pánové. Chtěl bych vám říct osobní zkušenost, když jsem byl v obchodě Hruška a paní prodavačky přistihli zloděje, který kradl čokolády. Čokolády mu odebrali, vystrčili ho za dveře a když jsem se jich ptal, proč nevolají policii, řekli mi, že to je zbytečné, že to je zbytečná ztráta času. Já tvrdím, že to není vina policii, že to je ztráta času, ale to vina legislativy, která říká, že krádež do 5 000 není krádež, ale je přestupek. Já si myslím, že když někdo něco ukrade, ať to má třeba hodnotu 1 koruny, tak je to krádež. Na to by se naši legislativci měli zamyslet, ale oni to asi řešili tím, že nebylo místo ve vězeních, tak ty lidi, kteří kradou, tak si nakradou a vězení budeme mít poloprázdná. To je asi můj názor. Děkuji. Dále se hlásil pan magistr Miklas. Dobrý den, ještě jednou dámy a pánové. Vážený pane starosto, pořád se tady zapomíná na jednu věc a to je to, že novela zákona o hmotné nouzi od 1.1.2015 umožňuje obcím nepřiznat příspěvky na bydlení na ubytovnách, které sídlí na jejich území, což znamená, že v případě, že by obec měla zájem, tak již mohla třetí měsíc požádat o to, aby na ubytovny, které nechce ve svém obvodě, to znamená na ty problémové ubytovny, aby požádala o zastavení vyplácení dávek na tyto ubytovny. Tohle by velmi výrazně pomohlo situaci, je to novela, která je platná od 1. ledna letošního roku, a nehledě na to, že bychom se takhle zbavili těchto problémových občanů tady, tak bychom také ušetřili prostředky tak, abychom museli vykupovat ubytovny, které tady dneska máme, nebo abychom případně tady měli obavu z toho, že ubytovny tady nám nové vyrostou, protože opravdu podle novely 1.1. záleží na stanovisku obce, zdali bude či nebude vyplácena dávka na bydlení. Děkuji. Já jsem si to tady poznačil, beru si to jako svůj úkol. Z jednou věcí já tím své prostředky bohužel neochráním ani neušetřím, nicméně i prostředky státu, myslím si, že jsou prostředky, které můžeme chránit, za to vám dávám pravdu, ale nicméně ty peníze a priori nemusí skončit na výkup ubytoven. Jo. Mohu? Samozřejmě jedna věc jsou samozřejmě ušetřené prostředky státu na vyplácení těch dávek, jedna věc je právě ten veřejný pořádek a bezpečnost obyvatel. A třetí věc je, protože máme tady dneska na stole i opět materiál o tom, že bychom vykupovali třeba ubytovnu na Pavlovové, ale pokud se ta obec k tomu postaví tak, že tam prostě nepovolí výplatu těch dávek, tak není důvod ani vykupovat. Děkuji. Pan Hybner. A děkuji kolegům teda z policie městské a policie státní. Nicméně chtěl bych se ještě zeptat, možná kdybyste mohli doplnit tu informaci o počet aut, které jsou k dispozici, hlavně teda u městské policie, protože tam mám informaci, že to není dostatečné. Pak bych se chtěl zeptat, jak moc je možné, že by ti kolegové z městské policie,
kteří neustále stráží radnici a možná ještě si neuvědomil, že pan Kajnár už tam není, takže není nutné, aby tam byli 3-4 neustále přítomní, jestli by nemohli být někde asi tam, kde jich je víc třeba než kolem radnice magistrátu. A na závěr bych se taky možná přidal k nějakou svou soukromou osobní, bohužel se zážitkem taky z Hrušky z náměstí, protože jsem docela nemile zaražen tou informací, že se zhoršuje ta ubytovna plzeňská, protože to je v blízkosti mého bydliště, kdy jsem byl s dcerou opět nakupovat taky, tak jak kolega říkal, v Hrušce, a jako prodavačky tam honili kolem dokola, kolem Hrušky na náměstí, SNP, nějaké zloděje, taky nějakých bonbonů. A vzhledem k tomu teda, že se mi to nepodařilo, tak moje dcera se mě ptala, co budeme dělat. Jo. Takže já dost jako špatně jsem měl, nevěděl jsem vůbec, co jí mám na to říct. Jednak jsem byl samozřejmě po operaci čerstvě, takže představa, že tam někde honím zloděje a dostanu od něho nějakou ránu, jako nevím, co by mi udělala, nejsem asi úplně zbabělec, na druhou stranu si nejsem úplně jistý, jestli taková svépomoc, kdy občané tam běhají, paní se psem, tam nahání někde někoho, kdo ukradl nějak, a nevím ani kolik toho bylo, jestli to je řešení. My jsme nás učili, že hrdinu jsou plné hřbitovy a že od toho je tady policie, ať už městská nebo státní, ale pokud tyhle drobnosti neřeší a nejsme schopni donutit naše zákonodárce, pan poslanec říkala kýve hlavou, pan Luzar tady taky je, myslím si, že to je vaše parketa a vaše role, abyste nějakým způsobem posunuli ten přestupkový řád tak, ať existuje něco jako třikrát a dost, nebo ať existuje něco jako obecní právo, nebo něco takového. Myslím si, že to by té věci mohlo pomoci. Netvrdím, že to vymítí, ale mohlo by pomoci. Děkuji. Děkuji, jenom krátce doplním možná i obecní šatlavu. Poprosím, děkuji, krátce se vyjádřete k počtu vozidel, případně co mají dělat občané, když se s něčím takovým setkají. Takže já bych teda začal tím, že krádež zboží v prodejně řešíme tady na území Městského obvodu Ostrava jich několikrát denně. Není to pouze prodejná Hruška, ale těch prodejen tady několik, ať je to Albert, Kaufland, zmiňovaná Hruška nebo další nějaké menší obchodky, je to tady opravdu hodně. Jak jsem říkal před chvíli, početní stavy není možné, abychom stali u každého obchodu, to je jedna věc. Ideální by bylo, kdyby k něčemu takovému došlo, že tam někdo něco ukrade, tak aby nás o tom personál informoval na bezplatném čísle 156. Disponujeme vozidly, k tomu se dostanu, k tomu početnímu stavu kolik, no a jsme schopni tam pokud možno v co nejkratší možné době přijet a provést to, co máme. Co se týče magistrátu města Ostravy, tak počty strážníků kolem magistrátu já nejsem schopen ovlivnit, jelikož jsem tady na jihu, na Hrabovce, a to patří úplně pod něco jiného. A početní stavy vozidel k dispozici na pracovišti Hrabovka máme 4 vozidla s tím, že jedno vozidlo je přiděleno na pracoviště Vítkovicích a tady na Hrabovce máme 3 vozidla. Děkuji. Uvědomuji si, že tím posledním příspěvkem se pomalinko přesouváme do volné diskuze a nejsme už u bodu 1. To znamená, táží se, zda pan Dostal má ještě něco k bodu 1. Pak v diskuzi můžeme využít přítomnost policistů dále, ale ať to trošku tady koriguji. Pan Dostal. Tak jestli jsem nepozdravil, tak ještě jenom dobrý den. Já jsem chtěl říct, že problematiku vozidel sledujeme v komisi pro bezpečnost a pokud někdo chce přesvědčit konkrétně, tak byla vytvořena kontrolní skupinka nebo pracovní skupinka, která by nás v tomto smyslu měla posunout dále, takže možnost zjištění, posílení vozového parku, možná, že něčem podobném chce hovořit kolega, takže děkuji, víc nemám, děkuji. Děkuji, pan Panuška. Dobrý den, pane starosto, dobrý den, dámy a pánové, já jenom, jestli bych si dovolil reagovat na vyjádření pana kolegy z městské policie a pana vedoucího, jestli by mohl ještě jednou upřesnit rozsah rajonizace městské policie, tedy obvod, který obhospodařuje, a znovu připomenout ten počet vozidel a zda všechny vozidla se podílí na přímém výkonu služby. A druhá věc, měl bych dotaz na radu, jestli je rada obeznámena se situací pronájmu ubytovny na ulici Hulvácka a jestli by nám mohla přiblížit tuto situaci. Děkuji. Děkuji, poprosím
Zástupce městské policie. Takže počet vozidel 4, z toho 3 vozidla slouží pro přímý výkon služby, 4. vozidlo je to 9-místné vozidlo, které slouží hlavně pro přesuny strážníků na zabezpečení větších akcí typu hokej, fotbal, zlatá tretra a tak dále. Ale samozřejmě i toto je v nutných případech využíváno pro přímý výkon služby, jinak stabilně 3 vozidla. A je to, jak se tady ptal pan kolega, je to městský vod Ostrava Jih, Ostrava Stará Byla, Ostrava Nová Byla, Proskovice, Hrabová a Vítkovice. Táží se na dvě věci pana Panušky. Jednak, jestli to je dostatečná ta odpověď, to je, dobře. A druhý dotaz, pokud byste dovolil, tak bych vám na tu otázku neodpověděl a tím pádem už budete vědět, co jsem asi před chvilkou sdělil. Když jsem se bavil o třech budovách, které jsou teoreticky... Jo, děkuji. Takže, pan František Denner. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych chtěl jenom připomenout, že na minulém jednání našeho zastupitelstva měl každý ze zastupitelů možnost udělat jeden krůček k tomu, aby se v našem obvodě omezila kriminalita. To znamená, hlasovali jsme o plošném zákazu heren na území našeho obvodu. Myslím si, že to je jeden jakoby z nejdůležitějších prvků, protože ti lidé z těch ubytoven, pokud vím, tak se soustředují do těchto heren a potom vzniká i ta kriminalita. Víc, já nevím, událost před 14 dny na Dubině, herna Intako, kde došlo takovému, dalo by se říct, masakru. Jo, takže to je jenom taková moje poznámka k tomu, že... Děkuji za to a pomalinku se pokusím, nepokusím. Pan Dohnal. Dobrý den, já jsem si to původně chtěl nechat do diskuze, ty herní hrací automaty, ale chtěl bych se zeptat, pokud tedy všichni zastupitelé měli možnost se vyjádřit a ČSSD tady na minulém zastupitelstvu proklamovala, jak se zasadí o zakaz hazardu, tak proč to nenavrhla na jednání zastupitelstva města? Děkuji a poprosím pana Rikali, aby odpověděl způsobem, který ukončí diskuzi o ubytovnách. Tak vzhledem k tomu, že je to diskuze k ubytovnám, tak já panu Dohnalovi v různém nebo v diskuzi odpovím na jeho otázku. Děkuji. Předpokládám, že tedy dalších dotazů k tomuto bodu není a můžeme přejít k hlasování o tomto bodu. Velice se vám omlouvám, pane Novotný, ano, je tady napsané bod 1, 2, máte slovo. Vážení přítomní, já se divím, že nikdo nevystoupil z řad petentů, ale pokud je mi známo, tak v té petici vás žádali, nevím, jestli někoho osobně, nebo jestli obvodní orgány, abyste to projednali s majitelem ubytovny. A k tomu zřejmě nedošlo. Náhradně jste pozvali dnes pana majitele a ten k tomu promluvil a všechno hraje do jeho karet, protože není důležité, co se tady mluví, ale co vy odhlasujete. A zatím jsem neslyšel nějaký závazek, že se něco zlepší. Čili vy jenom odhlasujete, že to berete, že jste to projednali a že posíláte dopis. To jste vůbec těm občanům nepomohli. Vy jste to měli projednat, do zápisu dát závazky, co pán zlepší a to jim dát jako hotovou věc. Ale tady pán promluvil, z toho se nic do vašeho usnesení nepromítne. Kdybyste aspoň prohlásili, že to je veřejný příslib, že co on tady řekl, že je vymahatelný. Ale to skutečně těm občanům nepomáháte. Vemete to, jo, projednáte to a pošlete dopis. A stav bude stejný.
Děkuji za váš příspěvek. Krátce za to zareaguju. Jednal jsem se stěžovatelkami, jednal jsem s panem majitelem. Všichni byli pozváni na dnešní zastupitelství. To za A. Za B. Jakékoliv tady prohlášení pana Fatury je právně nevymahatelné, bylo by tedy zcela zbytečné. Já jsem tady dal závazek spíš jednomu zastupiteli, že se seznámím ještě s policií, které ubytovny jsou na tom nejhůř, a pokud nám to umožní platné zákony, tak můžeme začít jednat. To je můj osobní závazek. Slovo má paní Klímková. Ke odpoledne, dámy a pánové. Já bych přesto poprosila o navrácení se k tématu ubytovny hotelový dům Hlubina. Chtěla bych poprosit policii, ať už městské nebo policii České republiky, aby zhrnula hlavní problematiku, která tam je, která si myslím, že se možná z části zlepšila, ale to ať potvrdí. A co je to nejtěžší, proč tam často vyjíždí. A k tomu bych chtěla, aby zástupce společnosti, která vlastní tuto ubytovnu, aby nám řekla, co s tím hodlá dále dělat, abychom opravdu mohli ten problém řešit konkrétně jí. A pokud je něco, co nám zákon umožňuje, tak abychom opravdu o tom začali jednat. Děkuju. Takže poprosím teda zástupce policie, zda je obecně popsatá nějaká nejčastější závada, kterou může majitel ubytovny řešit. Ono se asi nebude jednat o závadu, ale o skladbu obyvatel, kteří v těch ubytovnách se vyskytují. V minulosti, řekněme rok, dva zpátky, jsme velice často vyjížděli k případům, nebo byly nám oznamovány případy, kdy v podstatě zejména starší občané byli v okolí hotelového domu Hlubina přepadáni různými mladíky v kapucích a podobně. Docházelo k různým krádežím kabelek, řetízků a podobně. Problém byl v tom, že většina nebo všechno se dodělo v okolí hotelového domu Hlubina a v mnoha případech osoby popisovaly, že buď ty lidé, kteří přepadli z hotelového domu Hlubina, vyšli, anebo do něho utekli. Dohledat tyto osoby potom ale je velice problematické. Toto v současné době již není tak časté, a co policie na místě převážně řeší, je občanské soužití. To znamená, zase to vyplývá ze skladby těch obyvatel, že jsou tam sociálně slabí občané různých, nevím, jak to nazvat, různého postavení a různého cítění. Dochází tam k nějakému domácímu násilí, dochází tam k nějakým, promiňte mi ten výraz, fackovačkám, kdy se napadají partneři nebo případně napadají se spolubydlící z různých vedlejších pokojů. To je teď v současné době to nejpálčivější, co nás tíží. Já děkuji. Takže dávám slovo panu Dénerovi. Já bych se chtěl zeptat pana majitele, jestli tam je nějaká vrátnice, nějaký režim, který sleduje pohyb příchozích osob, jestli to jsou ti, kteří tam jsou ubytováni, jestli tam máte nějaký ubytovací řád a jestli je, pokud udělá někdo nějaký přestupek proti tomuto řádu, jestli je to vymahatelné nějaký postih. Děkuji. Děkuji také. Ještě se mi tam vzadu hlásí nějaký občan, nevím, jestli je přihlášen přihláškou, přesto vám slovo dám, ale příště je potřeba opravdu se řádně přihlásit. Dobrý den, jmenuji se Gacek Alois a bydlím, jsem jedním ze stěžovatelů. Nevím, jak to tady chodí, já se omlouvám, já už tady třeba možná ani nepřijdu, ale já rovněž postrádám to, je pravda, že se to trošku sklidnilo. Je to možná tím, že je zima a že ti občané mají radí teplo, jo?
Takže to je to. Ale chtěl bych vědět, co uděláte pro to, co udělá nový majitel pro to, aby tam, dejme tomu, byly malometrážní byty, nebo já nevím, jak si to představuje, to tady nezaznělo. Aby tam prostě ta skladba, jak tady říká příslušník z policie, aby tam byla opravdu lidi, kteří chcou bydlet a někteří chcou brát jenom dávky a dělat bínec. Druhá věc, já se nechci nikoho zastávat, ale co chcete s 15 příslušníky v takovém velkém obvodu dělat? My musíme udělat něco, i já, i vy všichni, aby se toto nedělo, aby ti příslušníci tady nechodili, aby tady nemuseli být. Jo? Dříve to bylo úplně jinak, dříve tady jsou tady pamětníci, byl to ubytovací komplex dolu Hlubina, přišli tady policisté dvakrát do měsíce, protože tam byl bínec, při vyplatě, při záloze byl klid. Tady bylo opravdu pěkně. Dneska se bojíte vyjít ven, bojíte se pustit děcka ven a o tom průchodu tam, podchodu tam ani nemluvím, jak říká pán, že se ztrácí kabelky. Zrovna u nás v domě jedna paní byla postižena tam, ztratila všecko, je s krčkem na nemocenské. Co chcete jinak dělat? Čili toto, co udělá majitel, aby se toto nedělo, aby tam teda ta policie nemusela jezdit. A je tam přivítáme, aby tam přišli jenom, aby zkontrolovali, jestli je tam pořádek, ale ne, aby jezdili a někoho chytali nebo tak. Děkuju. Já děkuji i vám a poprosím pana Faturu, možná poslední dotazy zněly ve větší míře na něj. Jo, dobře, děkuji. Já se teda budu snažit k tomu nějakým způsobem vyjádřit. Dívejte se, co se týká režimu. Od dubna minulého roku, kdy jsme začali fungovat, došlo k zpřísnění režimu i ubytovacího řádu hotelového domu Hlubina jako takového. Najali jsme novou bezpečnostní agenturu, která tam má 24-hodinový dozor. Všichni nepřizpůsobiví občané, kteří do té doby v rámci hotelového domu Hlubina bydleli, byli vyhozeni. Všichni. Ten počet se navýšil o občany, kteří opravdu chtějí bydlet. To jsou lidé, kteří procházejí takzvaně v uvozovkách mým režimem třikrát a dost. Třikrát se ten člověk nějakým způsobem udělá nějaký prohřešek proti tomu ubytovacímu řádu, nebo je řešen policií České republiky nebo městskou policií, je vyhozen, je mu ukončena ubytovací smlouva a dál s ním už nic neřešíme. Co se týká vstupu do budovy a prostoru před budovou a budovy jako takové, je monitorován kamerovým systémem, který má až 14-denní možnost nahrávání. Tyto nahrávky jsou kdykoliv k dispozici městské policii, státní policii, celní správě, Národní protidrogové centrále. Díky těmto informacím a těmto záznamům, které jsme poskytovali těmto zmíněným institucím, došlo k tomu, že v minulém roce, někdy konec listopadu, začátek prosince, byla pozbírána celkem početná skupina Bulharů, kteří distribuovali pervitin v rámci obvodu Ostravy-Jih. Dále bych chtěl ještě k tomu říct, že návštěvní řád byl zpřísněn natolik, že kdokoliv udělá v jakýkoliv prohřešek proti ubytovacímu řádu hotelového domu Hlubina, je vyhozen v uvozovkách, tak už nemá nárok do toho hotelového domu ani vstoupit. Jo? Je ochrankou zastaven a není vpuštěn ani v prostor, ani v době návštěv. Návštěvy jsou striktně dodržovány od 2 do 6 v odpoledních hodinách, díl ani minutu, a kdo tam nemá co dělat, tak tam prostě v tu chvíli nemá co dělat. Takže já chápu, že ten problém v okolí toho hotelového domu Hlubina asi je, ale ten problém je i v okolí, nevím, možná jiných podobných nemovitostí, možná heren, možná hospod, ale ti lidé se zdržují v okolí, ale nejsou ubytováni v hotelovém domě Hlubina, nemají s ním jako takovým nic společného. Tolik za mě k to vyjádření. Děkuji. Další v diskuzi pan Graňák. Děkuji za slovo. Jak pan Hübner předeslal, jsou mezi námi poslanci parlamentu České republiky. Možná, kdyby zastupci policii se s ním nějakým způsobem spojili a řekli, které legislativní změny by jim aspoň trošičku pomohly v jejich nelehké práci, bylo by to možná dobré. Ne, na tomto fóru to asi nebude, ale nějakou schůzku, kdyby si domluvili, nebo když je schůzka u pana starosty ze zastupci policie, aby tam byli přizváni poslanci parlamentu, aby mohli toto přenést tady ze spod, dalo by se říct, z toho terénu, ty záležitosti do parlamentu České republiky. Opět si to beru, aby druhý pan poslanec, který je zastupitelem na všem obvodě, byl také přítomen, beru si to jako svůj úkol. Děkuji. Tak já vás poprosím, pane Fatura, pojďte k mikrofonu, ať je to potom na záznamu. Děkuji moc.
Ještě se omlouvám k tomu, co tady říkali občané, tak bych teda chtěl slíbit, že my v tom stavu, v jakém jsme od dubna minulého roku, budeme nadále pokračovat a v tom našem úsilí a v té práci nepolevíme. Tolik můj slib tady. Děkuji. Už jsem to jednou porušil, doufám, že to nebudu muset porušovat vícekrát, je tam nějaký občan, který se hlásí a pravděpodobně není přihlášen do diskuze. Přesto máte slovo. Dobrý den. Šablatura, já jsem chtěl říct, že tady pan majitel sice má částečně pravdu, že se to zlepšilo, je to možná i tím, že i ty stříkačky tu nejsou, ale mi se zdá, že vlastně ono z toho hlubiňaku se to sahuje úplně jiným směrem. Vytlačí je tak, aby tam prostě to nebylo vidět z veřejných ulic a tam vlastně dělají to samé, to, co dělali vlastně před tím hotelovým domem Hlubina. Víc, alkohol na veřejnosti, byl jsem svědkem, jak zasahovala policie, městská policie, prostě jenom je odtama vytlačila, ti lidé je nevidí, že to páchají, zpátky se tam vracejí a pokud tam ta policie je jednou za týden nebo jednou za 14 dnů, tak v létě na těch lavečkách, jo, prostě u toho kopce, u hřiště, vlastně je tam dětské hřiště, tak ti dospělí tam pijou, dokonce i nezletilí, jo, vyloženě. Si myslím, že je to jenom prostě udělané tak, aby to nebylo na očích moc, jo, že vyloženě se skrývají do takových zakoutí, kde moc městská policie nechodí. Děkuji. Děkuji za příspěvek. Táži se možná naposledy, zda máte někdo něco ještě k tomuto bodu. A vidím, že tomu tak není a poprosím teda o hlasování o předloženém návrhu sborem 1. Návrh byl přijat pro 34 proti 2, zdrželo se 8. Před bodem 2, jak jsem slíbil, je obecná diskuze. A poprosím pana Novotného, aby vystoupil k bodu 2 a zároveň, aby vystoupil k bodu diskuze občanů Odra obchodní centrum. Což je napsáno v pozvánce a bylo to řádně vyvěšeno do konce těch 15 dnů. Máte slovo. Vážení přítomní. Já bydlím ve Vyškovicích a ve Vyškovicích nám hrozí, že nebudeme mít ani poštu, ani pobočku České spořitelny, ani bankomat. Já jsem na to upozorňoval úřad a z úřadu jsem dostal dopis, že poštu budeme mít v Kotvě, tam, že je pošta 40, nevím, jaký číslo, a při nejhorším, že budeme mít poštu na náměstí SNP, kde budeme mít bankomat, jste mi neodpověděli. Tady slyším, že policisté nejsou na místě. V naší Odře, která se má bourat, měla městská policie výborné místnosti, všechno zázemí a tam odtud odešli do kousek vedle stojícího paneláku, kde mají asi dvě místnosti. Takovým způsobem my děláme pro městskou policii. S tou Odrou všechno začalo 23. února 2006, když zastupitelstvo odhlasovalo, že Odru prodá kvůli tomu, že obvod neměl 5 milionů korun na opravu těch spojovacích pochozích ploch tam. Tak to prodali. Na zastupitelstvu a jsou v zápisu sliby,
že majitel, který to dostal, slíbil prakticky 50 milionů na opravy, ačkoliv tam byli jiný zájemce, sliboval mnohem lepší podmínky, tak to dostal zájemce, který sliboval 50 milionů. Pak nějaký neumětel sepsal smlouvu a tam byly pokuty na to, jestliže odejde městská policie, jestliže knihovna odejde, že budou pokuty vysoké. Ale na to nejdůležitější, že ten majitel vůbec něco udělá, na to se pokuta zapomněla. No a výsledek je takový, že prakticky se tam neudělalo nic a to stále víc chátralo. Postupně odešli ti nájemci, kteří tam byli. Před více jak dvěma roky vlastník zboural jednu část čtyřramenýho schodiště. To nejdůležitější. Měl následovat postih od odboru výstavby. To prostě se nesmí bez povolení zbourat. Ani vlastní stavba. Ale žádný postih nenásledoval. Z odboru výstavby naopak následoval dopis, jak by šlo toto zbourání, jak se říká, legalizovat. No a tak tomu došlo, nic se nestalo. Výsledek je, že to vypadá tak a že se začíná bourat. Nevím, kolik mám minut? Pokud je to dotaz na mě, tak ještě minutu a 13 sekund, 12, 11. No čili obvod to sleduje bez jakéhokoliv zájmu. Zeptali jste se toho vlastníka, který předpokládá, že tam prostaví 300 milionů, jaký tam potom budou nájmy? Kdybyste se na to zeptali, tak byste zjistili, že jestliže teďka neměli na ty, ještě z komunistických dob ceny, neměli lidi na ty nájmy, tak jak pak můžou mít ty drobný provozovny na ty nájmy, až se to všechno tak za ty peníze prodraží. A tohle to vám uniká. Já jsem žádal, aby o tom byl nějaký článek v Jižních listech. Mluvil jsem s panem redaktorem, ten slíbil, že to bude určitě v únorových. V únorových listech jste tam přetiskli, co předtím napsala Mladá fronta a stanovisko majiteli. Vy to podceňujete. Ty lidi jsou tak zdeptaní, že na nic nereagují. Ale jakmile se tam zavře pošta, oni nebudou mít ani kam si zajít pro důchod, nebo budou někam jezdit, tak teprve pak se ty lidi probudí. Tak vás žádám, abyste se tím zabývali. Pane Novotný, děkuji. Myslím si, že k tomu budou vystupovat ještě jiní občané. Já vás mám rád, nicméně na druhou stranu by tady... Na to máte plné právo, pochopitelně. Já vás rád mám, to můžu zopakovat znovu. A myslím si, že občané by měli spíš jásat, že se konečně něco začíná dít. Pochopitelně je otázka, co tady bylo před 6-12 lety. Nicméně je dobře, že se ta oblast spraví. Komerční nájmy, pochopitelně, to je věc jiná, to je soukromý subjekt. A já pouze vím, že existuje dohoda s Českou poštou, pokud bude mít zájem tam setrvat, takže tam bude za solidních nájmů, dokonce si myslím, že za současných, které tam má v tuto chvíli, ale já už nechci tímto brát asi možná další informace panu Rikalovi, který se přihlásil do diskuze a možná, že to rozšíří o další data, které sice znám, ale je přihlášen, takže mu dávám tímto slovo. Tak já děkuji panu Novotnému za dotaz a nejenom mu, ale občanům Vyškovic, které se zajímají o problematiku demolice Odry a vůbec té situace, která tam je. Já sám jsem od narození bydlel ve Vyškovicích přímo naproti Odry, takže tu situaci znám velmi dobře, jaká tam je. Bylo to přesně v březnu 2005, pane Novotný, ne, v roce 2006, kdy obvod prodal celé, nebo to, co patřilo obvodu, to znamená, ne všechno samozřejmě patřilo obvodu v té době, a závazek ve smlouvě byl, že firma, která odkoupila Odru do 3 let, to znamená do března 2008, ten stav napraví, Odru opraví a bude to fungovat. Samozřejmě to je historie,
tu situaci známe, jaká je, to, jak tam vypadají schodiště, jak tam padají na lidi různé části té Odry, to bohužel tak je. Já to považuji za chybu v tom, že se prodali kulturní dům, protože dneska ve Výškovicích není žádná oblast, která by, nebo není nic, co by zajišťovalo kulturu v této části Výškovic. Už se to stalo, my v tuto chvíli bohužel s tím nic nenaděláme. Jsme tady 3 měsíce jako nová rada. Hledali jsme možné prostory, které jsou ve Výškovicích obecní, kde by mohla být pošta umístěna. Samozřejmě, že bohužel ve Výškovicích moc těch prostorů obec nemá, ale vytipovali jsme družinu školní, která tam je, že by v rámci prostor, které jsou v družině, mohla být zřízená pobočka pošty, jestli víte, tak to je součástí, dá se říct, z toho areálu Odra. Pošta v tuto chvíli se byla podívat na ty prostory a čekáme jako obvod na jejich vyjádření, jestli chtějí být v těchto prostorách natrvalo nebo nechtějí. Takže je teď míč na straně pošty. Co se týče té situace, samozřejmě i kdyby nakonec pošta se nerozhodla vzít ty naše prostory a chce si počkat, až bude Odra opravena a třeba rok, dva by nebyla pošta v tom místě. Já doufám, že k tomu nedojde, že přijmou ty prostory v družině a že vybudují pobočku tam. Tak pokud vím, tak byli osloveni občané Výškovic, právě kteří dostávají důchody, že pošta zajistí distribuci těch důchodů domů těm lidem, aby nemuseli proto jezdit ke kotvě nebo na náměstí SNP. Samozřejmě další věci, pokud máte nějakou písemnost uloženou, asi bude potřeba asi proto zajet, ale pokud třeba bydlí někdo v Hrabůvce, tak taky musí jet na poštu na Dubinu a ta situace je taková. To znamená, my jsme jako obec, obvod, nabídli prostory, kde by pošta mohla být a záleží pouze na poště, jestli tyto prostory přijme nebo ne. Stejně, jak jste hovořil o té městské policii. Samozřejmě byla asi zřejmě stejná situace, já nemohu mluvit za minulé vedení obvodu, ale také se obvod snažil víc vstříc městské policii a nabídl prostory v domě Výškovická 151, na ulici Výškovická 151, ta policie městská tam sídlí. Co se týče spořitelny, to je soukromý subjekt, záleží na ní, ale já, kdybych byl manažer spořitelny, tak bych minimálně na období, kdy se opravuje Odra, tak bych bankomat umístil a domluvil bych se s prodejnou Hruška, která je zrekonstruovaná a víte, že v mnoha obchodních domech dneska bankomaty jsou takové ty přenosné, které jsou postavené. Oni se rádi kradou, že tam najíždí různé auta do obchodu a odvezou si ten bankomat, ale věřím, že pokud spořitelna chce umístit bankomat, tak prostor buď v Hrušce, anebo naproti v domě Javalku nebo v poliklinice by ten bankomat mohla umístit. Víme, že tam i knihovna byla v Odře, taky byla zlikvidována a obvod nabídl prostory na ulici 29. dubna v bývalé základní škole a také knihovna ve Výškovicích zůstala zachována. To znamená, já vám zaručuji, že obvod, pokud má prostory, tak je nabízí, nabídla je poště a teď záleží opravdu na tom, jestli pošta ty prostory přijme nebo ne. Já jsem rád, že v roce 2015 vůbec se začíná demolovat Odra, ať už měla v roce 2008 být postavena. Situace, jaká je, my děláme vše pro to, aby komfort lidem ve Výškovicích byl zachován. Děkuji panu Rykalovi, další se přihlásil pan Mařák. Pane starosto, pan poslanec mluvil. Já se omlouvám, já vás mám pořád stále rád, ale teď má slovo pan Mařák. Přes 5 minut. Dobrý den, pane starosto, děkuji za slovo, vítám i tady naše svoje kolegy. Já bych chtěl jenom dodat, já jsem se zúčastnil s vámi schůzky právě se zástupci pošty a velice mě mrzí, že tato schůzka není zapsaná právě ve informaci o činnosti starosty a rady města. Kdyby ta informace tam byla, tak i náš občan si to mohl přečíst, takže já bych požádal, abychom to potom do tohoto materiálu doplnili. Děkuji.
Já děkuju za připomínku, ale opravdu tam není jenom to, co jsem dělal, je tam jenom vždycky ta hlavní věc, třeba z toho dne, když už něco, opravdu se omlouvám za to, že jsem tam nedal i tuto podstatnou věc. Děkuju za pochopení. Takže, jestli mohu poprosit možná o ohledně stejné věci, chce vystoupit občan pan Kubatý. Takže má slovo, máte slovo. Dobrý den, jmenuji se Kubatý, bydlím na Srbské a chtěl bych se připojit k panu Novotnému, že v jižních listech bylo napsané, že demolice bude ukončena v říjnu 2015, ale není tam nic psané, kdy tam bude něco kulturního. To je měsíční krajina už tam, tam to je nekonečná. Ti duchovci, ti zjičínské, ti tramvajku musí jezdit do obchodu, protože tam jsou hospody, herny, ale že by obchod pro ty penzisty, staré lidi, tam nic, tam se neděje nic. To, já to nechápu prostě, buď mi to připadá, kdyby tady z představenstva asi nikdo nebyl z Vyškovic, protože nechápu to. Bydlím tam 40 roku, tam bydlím a co se týče parkování, tak to je to samé. Pískoviště zrušili a co se dalo, to bylo zrušené během týdne, ale že by se uvažovalo na tom parkování, ne, to budeme dávat lístky každému za stěrač a vyřešené, co? Já to nechápu, fakt. Proč se proto nedělá něco? Ne. Já vám moc děkuji za tuto připomínku, za své dřívější kolegy, se tímto omlouvám. Věřím, že najdeme řadu projektů, které budeme uskutečňovat ve Výškovicích. Dokonce si myslím, že to můžu přislíbit. Nevím, jestli Adam chce ještě nějak to doplnit, protože vím, že on na to upozorňuje víceméně každou naši poradu. Takže. Ano, je to tak, z Výškovice stává měsíční krajina. Minule vedení obvodu mělo prioritně Hrabůvku jako oblast, do které je potřeba investovat. My samozřejmě chceme, aby bylo investováno do všech částí městského obvodu, aby všichni lidé v našem obvodě byli uspokojeni. Já vám mohu také potvrdit, krom toho, o čem jsem už hovořil, že jednám v tuto chvíli s Katriem, to je kulturním zařízením Ostrava Jih, aby ne všechny kulturní akce, které jsou, se dělaly v Hrabůvce před Katriem, ale aby se snažilo naše kulturní zařízení dělat akce i ve Výškovicích, například na Pískových dolech, na Dubině, tam, kde v tuto chvíli bohužel se skoro nic neděje. Co se týče parkování, tak ten problém je ve všech částech obvodu. Na druhou stranu bych vám chtěl připomenout, že zrovna v té oblasti Čínská, Srbská, minulé vedení obvodu chtělo vybudovat parkovací dům a byla tam obrovská petice občanů, která s tím nesouhlasila. To znamená, že se vyhovělo občanům, kteří si nepřáli, aby se pod jejich okny a naproti jejich oken vybudoval parkovací dům. Jenom krátce doplním, u projektu, tak jak má vypadat Nová Odra, je řada parkovacích míst. Další o slovo se v této záležitosti přihlásila paní Ludmila Rumlová. Dobrý den. Já bydlím na ulici 29. dubna u knihovny a tam je to právě katastrofa. Je tam tělocvična, která pronajímá hodiny dětem, je tam nějaká gymnastika, je tam mateřská školka, která je anglická, všichni rodiče vozí děti autama, vozí je ráno, tam, zpátky, tělocvična, imrver. Troufnu si říct, že je to minimálně 100 aut, které tam projedou jen tak, je to slepá ulice a my nemáme kde parkovat, jsou tam předplacená platební místa, ty parkovací místa, já chápu, že pro obvod je to přínos, ale pro nás jako lidi je to katastrofa. My tam přijedeme, není kde zastavit, ale je tam 6 volných parkovacích míst, jo, kde ti lidé, kteří tam vezou ty děti jenom na skok, jo, tak oni by tam v pohodě zaparkovali. Tam se stojí na trávníku, na chodnících, mezi tím běhají děti. Je ulice 20. dubna, která je ta slepá, tak z té hokejky vlastně děti mají
hřiště dětské, tak je přes tu frekventovanou cestu. Ty děti tam probíhají mezi autama. Je to otázka času, než se něco stane. Jo, protože ti, kteří tam bydlí, tak ještě jezdí opatrně, ale ti, kteří tam prostě takhle jenom projíždějí, tak prostě, že jo, to, děti to tak nezajímá. A dneska nikdo nepouští děti do tělocvičny, do školky, do knihovny, jo, i tam se jezdí pořád těma autama, tak všichni rodiče z bezpečnostních důvodů dneska ty děti vozí. Jo. Já bych moc prosila, kdybyste se na to mohli podívat. Já jsem, pane starosto, byla pořád, jsem to odkládala s tím, že vás pozvu na kafe osobně. A ne o to, ale jako bydlím v 7. patře. Abyste viděli ten nadhled, jo, kolik je tam volných prostor a že skutečně ten problém by se určitě dal nějak vyřešit. Jo. Já moc prosím, buď tam zrušit ty předplacená místa, nebo ještě jenom řeknu k tomu, že je bezvadné, že za domem máme bělský les, ideální bydlení by to bylo, ale přijedou tam lidé, zastaví a prostě já jsem neměla kde zaparkovat, byla jsem infarktová a oni přijedou a teď se tam střídali. Jedni přijeli, že přijeli do na skate park. Jo, přijeli tam s dětma, že, a zaparkovali tam na tom parkovišti. Na chvíli jdou na skatepark. A další přijeli, že si jdou zaběhat do bělského lesa. A zase oni prostě přijedou, je to tam prostě nějaká plocha. Do toho bělského lesa, jak se mají dostat ti lidé z druhé strany? No oni většinou jako tam nepoběží. Oni tam přijedou a pak si jdou zaběhat. Takže moc prosím, jestli by to s tou Odrou tam nešlo nějak při té příležitosti. Jako, když vy říkáte, že parkovací dům. Jako, já se nedivím, že ti lidé nechtěli ten další parkovací dům, protože oni chtějí na ty auta vidět. Před naším domem dnes přesunuli parkovací místo, které tam má někdo předplacené a měl ho na té straně až k té škole. A ten člověk si to nechal přesunout před náš chod. Bydlí nahoře u Odry, ale přímo před náš chod si nechal přesunout značku parkovacího místa. Jak je to možné? Já vím, zoufalá situace. Já chápu, že se to nevyřeší hned, ale prosím, přijeďte se podívat. Paní Rumlová, já nemůžu odmítnout vaše pozvání na kafe, přesto tak učiním a to z jednoho prostého důvodu, že v té lokalitě jsem již ve svém volebním období byl, to znamená, jsem seznámen s tou situací a budu pouze rád, pokud mi to jenom připomenete krátce písemně do mého mailu, abych na to nezapomněl v momentě, kdy budeme sestavovat priority na parkovací místa, které jsou teda všude ty priority. Nicméně z hlediska toho, že tam je opravdu sportoviště, mateřská škola, knihovna a další věci, tak si myslím, že by to jednou z těch priorit být mělo. Paní Válková. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Paní Rumlová, vaši připomínku si beru za svou. Osobně si prověřím situaci na místě samém, pokud možno spolu, kdybychom tam mohli být. A já bych s váma taky ráda zašla na kafe. Nicméně nová parkovací místa se značkou už se nepovolují a stávající si prověřím, jak to tam s tím vypadá. Stávající místa se značkou prověříme. Děkuji, paní místostarostce. Stačí vám. Děkuji. Tak, dále se přihlásil pan Graňák. Děkuji za slovo, pane starosto. Já v této oblasti také bydlím. V minulém volebním období jsem pracoval v dopravní komisi, upozorňoval jsem na to opakovaně. Podařilo se mi tam i zajistit nějaké nové parkovací místa s rušením kontejnerových stání a další věci, ale ta situace se zhoršuje právě tím příjezdem rodičů s dětma do školky. Přijíždějí většinou hodně velkými auty. Je to anglická školka nebo česko-anglická školka, takže tam se jezdí z celé Ostravy. Pak pro ně přijíždějí odpoledne. Auta stojí tam, kde prostě nemají stát. Ta ulice se stává prakticky jednosměrnou.
Tam se musí dávat 50 metrů, 100 metrů dopředu přednost, abyste vůbec projeli. Stálo by to za to možná udělat na konci nějaký únik, tu ulici zjednosměrnit, anebo vymyslet nějaká další řešení. Pokud bude nějaké řešení na místě, rád bych se ho taky zúčastnil. Děkuji a poprosím Věrku Valkovou, aby si to poznačila, jenom že by to mohlo být. Děkuji. Další je přihlášený inženýr Pražák. Dobré odpoledne, vážení páni Adamo, dámy a pánové, pane starosto. Já bych chtěl reagovat na příspěvek paní Rumlové a připojit se k paní Válkové místostarostce s tím, že dopravní komise se také bude zabývat těmi parkovacími místy. Je to jedna z priorit, které vlastně v tomto období chceme řešit. Takže určitě tady na to i dopravní komise nějakým způsobem bude reagovat. Budeme se snažit, aby ty priority opravdu byly takové, které občané nejvíce potřebují. Děkuji vám. Taky děkuji. Další se přihlásil inženýr Luzar. Dobrý den, pane starosto, děkuji za slovo. Já bych jenom připomněl, že dobré kafe umí vařit i občané Dubiny. Tam máme parkovací problémy také, upozorňuji na Pískové doly, kde ty problémy jsou také. Čili to pozvání na kafe bych rozšířil po celém našem obvodě. Děkuji. Minule na zastupitelstvu jsem vám většinou vzal za pravdu, musím dát znovu. Na druhou stranu, já jsem to kafe odmítl. Dále se do diskuze přihlásil pan Milan Benko, příspěvek všeobecně. Tak dobrý den, já dneska nebudu moc kritizovat, protože vidím, že tady problémů kolem dokola dostatek, ale chci poděkovat celému zastupitelstvu nebo všem, kteří mají podíl na tom, že se rozhodli zkrašlit přes nějakém to prostranství, co jsem vyčetl z jižní jistu, že se zajímají o výstavbu chodníků a podobně. Chtěla by tuto asfaltovou drť dát, prosím vás, od Rodlu směrem k Venuši a ke Katriu, protože tam, když poprší v pondělí a jdete tam za 14 dnů, tak ta voda pořád stojí. No a dále bych chtěl, aby převzetí práce se důsledně kontrolovalo, protože není možné, jak jsem se díval na Martinka, aby se udělala sepotový chodník, je tam sklon od vchodu k silnici 3 stupně, ale na chodník je opačně, čili do večka. Čili ti lidé, kteří to tam dělá, buď jim na to nezáleží, anebo ten, který to přejímal, tam nebyl, podepsal zaplacení a vlastně problém zase vzniknul. Takže tak, ale když se jedná ještě o to, prosím vás, o to parkování, tak bych taky prosil, zdali by nebylo možné o to hotelovou domu Hlubina směrem Horní, Cholivové a Herolda, tam jsou 4 výškové baráky, v jednom výškovém baráku je 100 občanů a tam je skutečně taky problém s parkováním. Já vím, že to je problém asi celého obvodu, no ale třeba teď zvažit, kde by to bylo nejdřív důležité. Jinak bych chtěl poděkovat všem zastupitelům a všem pracovníkům úřadu, kteří dbají na to, aby ten obvod skvětel, aby se tady něco udělalo a přeji si, aby lidé vám byli za to jenom větší. Děkuji vám. Právě jsem ztratil téměř slova, jsem šokován, nikdy jsem nečekal, že se něčeho takového dožiju. Na druhou stranu musím být sebekritický a sypat nebo říkat dopředu věci, že slibem člověk nezarmoutí. Teď je důležité, aby přišly ještě ty naše činy, tak jak jsme si je stanovili, že mají přijít. Přesto děkuji. Paní Válková. Vážený pane Benko, máte pravdu s tím, že firmy nám předávají díla, a to takovým způsobem, že opravdu se nedodrží některé věci, to znamená legislativa, zákony o odpadech, není přítomen na stavbě autorizovaný inženýr, který by měl dohlížet na toto. Souhlasím s váma a já osobně tyto věci kontroluji a věřte mi, že se mi těžko takové faktury podepisují, ale někdy to musím i udělat. Takže tyhle věci se v dalším období budou dodržovat. Bude předáván stavební deník tak, jak má být, a podepsaný autorizovanou osobou,
a ne jen osobou, která vlastní firmu. Dále se například nedodržují věci, že my nevíme, co se děje s odpady, nejsou přiloženy taky k předávacím protokolům. Takže o tom vím a budu tohle důsledně sledovat. Děkuji. Já taky děkuji. Slovo má magistr Dohnal. Já bych se chtěl paní místostarostky zeptat, já jsem přeslechl, anebo jsem to opravdu zaslechl správně, že přebíráte a podepisujete faktury, u kterých víte, že jsou pochybení a že ty práce nejsou provedené kvalitně a v souladu s objednávkou. No, jestli jsem rozuměl dobře tomu, že jste právě řekla, že přebíráte stavby a proplácíte faktury za věci, které jsou v rozporu s objednávkou, anebo zda rovnou vystavujete blbě ty objednávky. Je potřeba se přihlásit a slovo má paní Válková. Podepsala jsem ano tu fakturu, protože stavba byla provedena. Ale je za to taky postihovaný člověk, který tohle udělal. Ale fakturu jsem musela podepsat, protože byla nějaká smlouva prostě z minulého období. To jako... Stačí? Stačí vám to tak? Pane magistře, máte slovo. Děkuji. Nestačí. Já bych se chtěl zeptat, vy nemusíte přece podepsat fakturu v případě, že byly práce provedené v rozporu se smlouvou. Já si myslím, že právě vy si musíte převzít stavbu, která je v pořádku, a ne že víte, že je špatně a převezmete si. Ještě je potřeba se přihlásit. Paní Válková má slovo. Ale zodpovědný pracovník a ten to neudělal. Pane Dohnale, já vím, že tady máme řadu hostů z policie České republiky, ti jsou také přítomní a určitě slyší, tak není potřeba asi se dál k tomu vyjadřovat. Jestli dovolíte, abych dal slovo panu Herbertu Gebauerovi, který má právě k té policii další hezký podnět, zasahová jednotka Urna. Dobrý den, vážení zastupitelé. Dobrý den, pane starosto, děkuji za slovo. Chtěl bych se zeptat zde přítomných příslušníků policie, jak státní, tak městské, jak je organizovaná u nás v Ostravě nebo v našem kraji jednotka rychlého nasazení Urna. Jestli je to zabezpečeno nebo zajištěno líp než v tom Zlíně nebo v tom místě, kde došlo k té tragédii. Jestli urna jezdí taky automobilem, anebo jestli má vrtulník. A jak dlouho, za jak dlouho je schopna po ohlášení nebo po telefonátu dorazit na místo neštěstí. Druhou otázkou je kruhový objezd na křižovatce ulic doktora Martínka a Horní. Pane Gebauer, já se omlouvám, já vám samozřejmě hnedka nechám slovo, ale možná, že to jsou tak rozdílné věci, že by to zasloužilo hnedka reakci na tuhle věc. Osobně se domnívám a třeba se můžu mýlit, že to opravdu nepatří na naše zastupitelstvo a nejsem si zcela jist, zda vůbec přítomní hosté, aniž bych chtěl jakkoliv snižovat jejich kvality, můžou odpovědně zodpovědět, ale můžou pravděpodobně, takže jo. Takže jestli vás můžu poprosit hnedka odpověď. Takže. Odpověděl bych vám jenom v nějaké obecné formě. Jednotka Urna, to je v podstatě ten útvar rychlého nasazení, ten v oblasti Severní Moravy není dislokován, je centrálně umístěn, domnívám se, že někde v Praze nebo v okolí Prahy. U nás existuje speciální pořadková jednotka, což je v podstatě útvar o spoustu počtu policistů, kteří provádějí zákroky v těchto složitých podmínkách, jsou na to 100% vybaveni, vyškoleni, vycvičeni a tento útvar v rámci Moravskoslezského kraje sídlí vlastně ve Frýdku Místku v kasárnách
a policisté z této jednotky každý den pravidelně výjíždějí do velkých měst, jako je Ostrava, Karviná, Havířov, Frýdek-Místek a podobně, kde vykonávají svoji běžnou hlídkovou činnost. Ano. To znamená, že pokud by nastala takováto situace, k nám by jednotka nemusela výjíždět z Frýdku-Místku, ale nějaké oddíly se pohybují vždycky v denní i v noční době tady v Ostravě, takže by to bylo jenom v rámci Ostravy. To znamená, ten dosah časový by byl velice rychlý. A mají v tom místku vrtulník, anebo jenom automobily? Na to vám nedokážu odpovědět, nejsem o tom informován. Dobře, nevím. Děkuji za odpovědi a poprosím pana Gebauera o ten druhý dotaz. Chtěl bych se zeptat vás, opět příslušníku státní policie, jak je řešen náš kruhový objezd na křižovatce ulic doktora Martínka a Horní. Podle dopravní vyhlášky všechna vozidla jedoucí, nacházející se na kruhovém objezdu, mají přednost. A podle vyjádření policejního důstojníka z ministerstva vnitra, který hovořil nedávno v Českém rozhlase, povinnost dát přednost těmto vozidlům na tom kruhovém objezdu mají i tramvaje před vjezdem na kruhový objezd a i při výjezdu z kruhového objezdu. U nás je to jinak. U nás jsou značky, je tam trojúhelník, výstražný, dej přednost tramvajím, ale ve výhlášce, kterou já mám, tam se o žádné místní úpravě nehovoří. A pokud si dobře pamatuji, byla tam nejméně jednou dopravní nehoda, těžká dopravní nehoda s těžkými zdravotními následky, protože tam jel člověk, který nebyl z Ostravy, a tuto místní úpravu neznal. Myslel si, že je na kruhovém objezdu a že mu musí dát přednost tramvaj. Tramvaj mu přednost nedala a došlo k srážce. Takže prosím vás, vyřešte to tak, ať buď je to v souladu s vyhláškou, anebo ať se do vyhlášky dá paragraf nebo poznámka místní úprava je možná. Děkuji. Pane Gebauere, děkuji za příspěvek. Opět se domnívám, že to patřilo úplně na jiné fórum. Přesto pokud chce někdo ze zástupců policie krátce reagovat, v tuto chvíli nechce. Děkuji. Vítám tímto mezi námi dalšího občana Ostravy jihu, inženýra Radima Lauka. Dávám mu slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážený pane starosto. Byť ne k tomuto, jak si tématu policie, nicméně ta diskuze se rozjela, tak jsem si dovolil podat příspěvek. Já jenom krátce na paní místostarostku Válkovou. Já jsem moc nepochopil, od kdy místostarostové podepisují faktury. Když pominu to, že teda na práce, které nejsou v souladu se zadáním. Děkuju. Právě teď nevím, na koho to byl ten dotaz, ale zkusím teda odpovědět. Na paní Válkovou je to dotaz. Nicméně si dovolím odpovědět. Ne. Pan občan Lauko si přeje, aby odpověděla paní místostarostka. Nevím, jestli je vám známo, ale podepisujeme objednávky nad 20 tisíc například. Jako kontrola. Já to upřesním, je tady nařízení, no, že jakákoliv faktura na 20 tisíc korun podepisuje daný člověk, kdo tu objednávku zpracovává, plus příslušný radní, který je zodpovědný za daný odbor. Čili je to novinka, což je asi možná dobře, že tomu tak je, ovšem ten dotaz, který úplně odpovězen nebyl, zněl tak, proč
podepisuje paní místostarostka ať už faktury nebo další náležitosti, které dle jejího názoru, respektive toho, co zde uvedla veřejně, a je dobře, že se to mimochodem nahrává, protože ty slova budou tesat do kamene, to bude hodně výživné, tak proč to podepisuje, když je přesvědčena, že to je v rozporu s tím, co objednala nebo co poptala? Děkuji. Jestli dovolíte, a v podstatě částečně ta odpověď zazněla při příspěvku magistra Jana Dohnala, já si myslím, že není potřeba znovu odpovídat, takhle to zkusím vás požádat. Pokud chceš. Takže přece jenom paní Válková. Fakturu jsem podepsala, ale učinila jsem další opatření, aby nedocházelo k podobným věcem. Aby se přikládal deník stavební, tak jak má být, podepsaný oprávněnýma osobama, autorizovanýma. A abych měla taky všechny podklady, co udělal stavebník z odpady. Při předávacím protokolu k faktuře, aby tohle takhle bylo dále, protože předtím mi předchůdci asi tady toto nevyžadovali, ale já to vyžaduju. Stačí vám to tak, nebo? Jo? Děkuji. Nemám žádnou další přihlášku do obecné diskuze občanů. Pan Novotný se ještě hlásí. Vážení přítomní, já budu jenom reagovat na to, jak pan Rikala mluvil. Já tady mám před sebou zápis z toho 23. února 2006, kdy bylo přijato usnesení 681/21 k materiálu 56, který překládal pan Leo Luzar, který to nebylo v roce 2005. Tu smlouvu já kopii mám a jenom jak jste říkal, že můžeme být spokojeni, protože knihovnu máme, tak jste zapomněl, pane poslanče, říct, že tu knihovnu skutečně máme a i na stavební úpravy té knihovny se vynaložilo město 15 milionů, což byla zhruba částka, kterou dostalo město za celou odru 17 milionů. Čili to nebylo vůbec výhodné, to bylo jenom poškození města. Děkuji za příspěvek. A reakce na sebe nenechala dlouho čekat inženýr Rikla. Já děkuji panu Novotnému za jeho připomínky a myslím, že nejsme v rozporu. Já sám jsem nešťastný z toho, jak ten prodej proběhl Odry a následně, co se dělo s tou Odrou. A pokud samozřejmě nechcete mít knihovnu ve Výškovicích, tak tam nebude. Já myslím, že ale mnoho jiných občanů tu knihovnu chce. Udělalo se to, jakým způsobem se to udělalo. Můžete podat trestní oznámení na minulá vedení a na lidi, kteří za tím rozhodnutím stojí. Slovo má pan magistr Dohnal. Pane Dohnale, máte slovo. Děkuji za slovo. Pan Novotný to asi ví, ale kdyby náhodou ne, tak možná i pro ostatní trošku té historie. Odra se opravdu prodala v době, kdy tady vládla ČSSD s komunisty, prodávali konkrétně pan místostarosta Luzar v té době. A celý základní problém, který tady u toho prodeje byl v tom, že ve smlouvě sice byl závazek provést rekonstrukci do 3 let, ale nebyla tam žádná sankce za nedodržení tohoto závazku. Z toho titulu opravdu nový majitel, který tuto nemovitost koupil, nebyl povinován pod hrozbou žádné sankce k tomu, aby k té rekonstrukci přikročil. Vidím, že se hlásí inženýr Luzar. Pane starosto, děkuji za slovo. Mám-li průběh dnešního zastupitelstva přisuzovat nahrávání na obrazový záznam, tak už se těším na další zastupitelstva, pokud se to bude množit. Vrátím se k tomu problému, tady byl citován.
problém Odra je v celku velice jednoduchý. Tady se furt zaměňuje, se prodala celá Odra. Já chci upozornit, že úřad vlastnil pouze Dům kultury, který tam byl, a vlastnil jednu část toho obchodního objektu. V druhé části byla Hruška, to znamená, ten velký obchod byl soukromý, s nima se nedalo vůbec domluvit, a v další části za Hruškou byly asi 4 hospody. Existují tady petice občanů, kteří žádali po úřadu zrušit ty hospody, vyřešte ty hospody, jezdila tam co noc policie. Starosta Veřovský tehda tam trávil dny a noci, snažil se s policisty tam dělat akce, protože tam se vytvořilo narkotikové doupě, když to přímo takhle surově nazvu, možná policisté si na to ještě vzpomenou, kteří tam sloužili, co se tam dělali za problémy. Jeden z úkolů zastupitelstva, které bylo, řešte tyto problémy. Byl zpracován soudní znalecký odhad, kolik ta budova, jakou má hodnotu. Bylo hledáno řešení s Hruškou, ať se do toho zapojí, ti odmítli jakoukoliv komunikaci. Do toho přišel stavební odbor, že zruší pochůzku po té plošině, která tam je, protože je v dezolátním stavebním stavu a že ji musíme opravovat. Čili bylo řešení, které se nastavilo jako zastupitelstvo k vyřešení. To řešení bylo v tom, že budoucí vlastník vyřeší ty problémy s hospodami, on se k tomu zavázal s tím, že odkoupí, což také udělal, ty z hospody tam všechny skončily, ta problémová dostala okamžitě výpověď, čili občané byli spokojeni z toho pohledu. Z druhé strany byl úkol zastupitelstva, aby tam byla městská policie, ta tam byla v knihovně, aby byla zachována knihovna, to také bylo zajištěno. Bylo domluveno s vlastníkem, že ANO má 3 roky na to, aby toto rekonstrukci provedl. K tomu se zavázal. Ty sankce, které byly určeny jako takové, ty schvalovalo zastupitelstvo, určovalo zastupitelstvo. Na to chci upozornit, že na tom jednání, které bylo opravdu bouřlivé, na tom zastupitelstvu, to bylo určeno, na co se ty sankce budou vztahovat, a i o té výši se diskutovalo. Co se týče té zmínky, že tam vystoupil někdo, že byla vyšší nabídka, já chci upozornit, že byly zveřejněny žádosti, kdo má zájem, bylo to zveřejněno. Na to konkrétní poslední zastupitelstvo vystoupil z pléna nikým neohlášený člověk a řekl, já vám tady dám o x milionů víc. Nikdo toho člověka neznal, prostě přišel z pléna a řekl. Na to zastupitelstvo nereflektovalo a hlasovalo. Čili chci upozornit na to, že ten problém se velice rád a velice často silně zjednodušuje. Že po skončení volebního období, a to ještě neuplynuly ty 3 roky, které měl ten vlastník na tu rekonstrukci, se nové vedení, a jmenovitě zde kolega z jehož strany zazněl tento dotaz a snaží se toto rozvířovat, ujmul řízení majetku a nečinil žádné kroky vůči tomu vlastníkovi, který to nabyl, nejednal s ním, nechali to úplně plavat tady z tohoto pohledu. To je druhá věc, co se potom dělo, a že nebyli schopni nic s tím udělat. Kdyby tehda ta koalice, která tady byla, vydržela, tak vám můžu říci za svou osobu, že ta Odra dopadla podstatně, podstatně lépe a podstatně dřív. Děkuji. Tak děkuji. A teď si nejsem jistý, zase přihlásil ještě pan občan Lauko. Ano, měl jsem dobrý dojem. Já teda jsem pochopil, že jsme jak kdyby v diskuzi obecnější i. Jo, myslím si, že to je rozumné, ať nemusí občané čekat do nočních hodin. Jsem slyšel, že minule to bylo poměrně výživné a dlouhé. Já bych se chtěl zeptat, co vedlo radu na svém zasedání 12.2. materiál číslo 50P k zrušení zadávacího řízení na rekonstrukci oken na základní škole kosmonautů. Teď nevím, jestli 13 nebo 15, protože ta situace se tam řeší už poměrně dlouho s těma oknama. A tedy co k tomu vedlo, protože já jsem se snažil podívat do zápisu, tam žádné důvody uvedeny nejsou, pouze, že místostarosta Denner navrhl, asi bylo víc variant, čili že asi neuzavří tu zakázku s druhým v pořadí. Jde jenom o to, že samozřejmě každé takové zdržení, prostě ty okna, pokud je seznámen s danou situací, já jsem seznámen, pač jsem to taky v minulosti měl na starosti, jsou v dosti neutěšeném stavu, skoro havarijním, to znamená jednoduchý dotaz, proč tomu tak bylo, děkuji. Dovolím si odpovědět já, už jen z toho důvodu, že to si myslím velmi spadá do mé kompetence na radnici.
Nás všechny v radě to mrzí, protože tím jsme jednoznačně řekli, že nemáme zájem o spolufinancování Evropskou unii. Nicméně v rámci, chci říct jenom částku, která tam byla vysoutěžená cca 6 milionů korun a ta vítězná nabídka byla o 1,5 milionu nižší než všechny ostatní. To znamená, měli jsme silné nutkání myslet si, že poté, co ten první, co to vyhrál o 1,5 milionu níž na té zakázce ve výši 6 milionů, takovou nabídku učinil z jednoho prostého důvodu, že již dopředu věděl, že se této akce vzdá a přenechá to někomu jinému. To byl náš důvod. Tomu, vy jste řekl, že tím pádem přijde obod o dotace z Evropské unie a o kolik teda přijde? No ne, rozumíme, jako aby pochopili třeba i občané, to, že nějaká firma nabídne méně než ostatní firmy, může být. To, že nabídne o moc méně a pak řekněme ze spekulativních důvodů odstoupí, může být taky, nicméně jí propadá jistina. Konkrétně tato firma ztratila 200 tisíc korun za to, že neprovedla součinnost, jenom aby bylo jasno. A jestli ty ostatní nabídky, druhé a následující, byly relativně jaksi zaprvé podobné a za druhé otázka je, jaké byly projektové náklady z hlediska projektové dokumentace, což je moje druhá otázka, tak jakým způsobem tedy bod, dle mého názoru, kdyby tam ten rozdíl byl velký, tak rozumím, kdyby nehrazila 1,5 milionu korun. Mezi tou první a druhou. Ano. Ale jaký byl rozdíl mezi projektovou dokumentací, čili cenou prací, které byly vyčísleny v projektové dokumentace a která byla následně vysoutěžena? Byl rozdíl 50%, 40%, protože z mých zkušeností plyne, že ty rozdíly bývají v řadu desítek procent poslední roky. To znamená, já typuju, že ta projektová dokumentace jenom mým odhadem, já jsem to neskoumal, mohla být třeba ve výši 10 milionů. To znamená, ale nevím, ale na to se ptám, jaká byla teda hodnota té projektové dokumentace a můj dotaz je, ať už to dokončím, o kolik přijde obvod na dotacích z Evropské unie. Děkuji. Obě tyto věci vám v tuto chvíli nejsem schopen zodpovědět, protože si je nepamatuju. Pamatuju si pouze důvod, proč jsem takto hlasoval. V pořádku, tak prosím o písemnou odpověď. Není problém, bude vám vyhověno. Děkuji. Nicméně chci říct, že tím jsme chtěli jednoznačně vyslat signál, že tyhle věci se tady u nás dít nebudou. Hlasí se paní magistra Foldinová. Teď nevím, jsem přihlášená, jo. Tak všechny bych chtěla pozdravit a já jenom trošičku, ať se ujistím, že tomu dobře rozumím, takže z hlediska zákona o veřejných zakázkách, který se samozřejmě neustále mění, se jedná o to, že ten dodavatel podal neúměrně nízkou nabídku, je to takhle. Ne, on vyhrál. Jako teď opět, musel bych se podívat do té dokumentace o otevírání obálek, jak rozhodla komise jedno s druhým. V tuto chvíli to opravdu nevím, jestli se dotazovala na tu nízkou cenu, zda jí bylo odpovězeno. Předpokládám, že to mělo nastat a předpokládám, že to tak nastalo, ale v tuto chvíli bych vám nejrád lhal jakýmkoliv způsobem. Nicméně, ještě se vrátím, určitě ta projektová dokumentace nestála 10 milionů, vzhledem k tomu, že se soutěžilo 6 milionů korun a opravdu ten rozdíl byl takový, který mohl vznést pochybnosti u všech členů rady. Hlasí se pan magistr Dohnal. Já bych chtěl poprosit, jestli ještě do konce jednání zastupitelstva bychom mohli teda vědět, jestli se jednalo o mimořádně nízkou nabídkovou cenu, zdále, jaký byl teda rozdíl mezi druhým, třetím a čtvrtým, protože pokud tam ty ceny byly podobně, tak jsme se žádnému riziku nevystavovali, protože je předpoklad, že opakovaná soutěž dopadne v podobných cenách. A taky se chci zeptat, proč rada, pokud měla predikci, že by první firma mohla odstoupit, soutěž nezrušila až poté, co by tak nastalo? Ne. Jestli jsem se vyjádřil špatně, za to se omlouvám. My jsme nepredikovali, že odstoupí, my jsme predikovali, že odstupuje díky tomu, že je možná dohodnuta.
To znamená, oni odstoupili a my jsme na základě toho rozhodovali všechny ty kroky, že si necháme jistinu, že teda tu výběrové veřejnou zakázku ukončíme, jo? Jo? Dobře, děkuji. Takže, jestli se tedy nepletu, můžeme ukončit ten vložený bod diskuze. Nemůžeme. Pan Hübner, omlouvám se vám. Já se omlouvám, já bych jenom chtěl ještě využít přítomnosti příslušníků policie, protože jsem si uvědomil, že naše další jednání zastupitelstva bude až po mistrovství světa v hokeji. Tak se chci zeptat, protože určitě se to i občanů bude týkat, jakým způsobem bude zajištěno parkování v souvislosti tady s tím, protože tam obecně bývá problém už jenom se standardními utkáními Vítkovic, potažmo, když je play-off, a když teď bude vlastně mistrovství světa, tak si myslím, že ten problém může být ještě daleko větší. Děkuju. Poprosím o odpověď. Takže já jsem to tady zkonzultoval v rychlosti s kolegy. Posovat nejsme o vlastně tom bezpečnostním opatřením, tom velkém bezpečnostním opatřením, které se připravuje pro mistrovství světa v hokeji, plně informování. Vím pouze, že co se týká dopravy a parkování, bude zajišťovat v podstatě krajský dopravní inspektorát v Ostravě a parkovací místa, bohužel, ta jsou omezená, tam asi nic dalšího nevymyslíme. No. Čili pokud byste chtěli k této věci nějaké detailnější informace, obraťte se, prosím vás, buď na ředitelství městské nebo krajské, ano, kteří to bezpečnostní opatření připravují. Děkuji. Prostým pohledem do sálu si myslím, že můžu pro tuto chvíli obecnou diskuzi ukončit. A pokusím se vyhlásit 10-minutovou přestávku. Tímto děkuju našim hostům, kteří již dál nechtějí se trvávat, například z Policie České republiky, za účast. Takže snažím se jakž takž dodržovat to, co jsem slíbil. Budeme tedy pokračovat dalšími body. Je před náma bod 2, návrh rozpočtového opatření číslo 1. A před tímto, protože je to bod, který jsem označoval, že bude s předkladem, tak prosím pana předsedu finančního výboru, pana Nevímu, aby se přihlásil a nějak nám okomentoval pravděpodobně následující body. A tímto mu dávám slovo. Přeji vám hezké odpoledne, dámy a pánové. S ohledem na to, že už doba pokročila, já se pokusím nějakým způsobem souborně vás informovat o tom, co jsme projednávali v rámci finančního výboru. Ten se sešel v pondělí, projednal všechny materiály, které jste v předložených podkladech dnešnímu zastupitelstvu měli označeny v záhlaví tím, že byly tedy projednány, buď to předem v ekonomické komisi nebo příslušné rezortní komisi a následně byly projednány ve finančním výboru. Ve většině případů finanční výbor doporučuje zastupitelstvu odsouhlasit materiály tak, jak byly předloženy. Výjimku tvoří pouze dva materiály. Abyste se v tom lépe zorientovali, tak jsem požádal organizační oddělení o to, aby vám na dnešní zasedání zastupitelstva připravilo v podstatě zápis z toho posledního finančního výboru. To znamená, že v tom materiálu najdete v podstatě všechny body, které my jsme projednávali, a teďka já vás upozorním akorát na dva body, které jsou do jisté míry problematické. Tím bodem je bod 28 a 29, to znamená, když se podíváte do programu zasedání dnešního zastupitelstva, tak vlastně tomu bodu 28 koresponduje bod 5.1 ze zápisu finančního výboru, a bodu 29 a tomu koresponduje bod 5.3 ze zápisu v rámci finančního výboru. To znamená, akorát v těchto dvou případech, když se podíváte a seznámíte se s tou problematikou podrobněji, tak vidíte, že vlastně finanční výbor nepřijal usnesení ve všech těch předkládaných bodech. Dále bych chtěl upozornit na to, že součástí toho zápisu z finančního výboru máte i
materiál, který se jmenuje Zásady statutárního města Ostravy, městského bodu Ostrava Jih, pro projednání a posouzení žádosti o prominutí poplatku z prodlení nebo úroku z prodlení. Prosím vás, tento materiál jsme obdrželi, doposud se s ním finanční výbor neseznámil, předpokládám, že tak učiní na dalším zasedání, které by mělo proběhnout 20. dubna. Tímto bych vás chtěl vyzvat, pokud máte nějaké připomínky k tomu materiálu, tak abyste mi je zaslali na e-mail, případně abyste se jednání finančního výboru účastnili s nějakými svými podněty. Předpokládám, že následně tento materiál bude upraven ze strany předkladatelky paní Langrové a na dalším jednání zastupitelstva bychom tento materiál mohli po těch příslušných úpravách a připomínkách schválit. Děkuji. Tak děkuji a otevírám diskuzi k bodu 2 dnešního programu. Žádný ze zastupitelů se nehlásí, můžeme přejít ke hlasování. Návrh byl přijat, pro 38, proti 0, zdrželo se 0. Následuje bod 3, návrh rozpočtového opatření číslo 2, otevírám diskuzi. Nikdo se nepřihlásil, přejdeme k hlasování. Návrh byl přijat, pro 40, proti 0, zdrželo se 0. Bod byl schválen. Bod 4, který se nazývá návrh rozpočtového opatření číslo 3, opět otevírám diskuzi. Nebylo to zapotřebí, můžeme přejít k hlasování. Návrh byl přijat, pro 31, proti 0, zdrželo se 8. Následuje bod, usnesení bylo přijato, následuje bod 5, návrh rozpočtového opatření číslo 4. Diskuze zahajuji. Nyní ukončuji, přejdeme k hlasování. Návrh přijat, pro 40, proti 0, zdrželo se 0. Jsme u bodu 6. Změna úplného znění přílohy číslo 3 ke zřizovací listině příspěvkových organizací zřízených statutárním městem Ostrava, městským obvodem Ostrava Jih a otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, můžeme tedy přejít k hlasování. Návrh byl přijat, pro 40, proti 0, zdrželo se 0. Bod 7. Poskytnutí veřejné finanční podpory účelových dotací v oblasti školství, kultury, sportu, prevence kriminality a volného času dětí a mládeže pro 2015. Otevírám diskuzi. Jako první se přihlásil do diskuze pan magistr Dohnal. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli je to návrh, který vyšel z komise, nebo jestli v něm rada dělala nějaké změny. Já se domnívám, že je to přímo návrh z komise, nicméně poprosím pana Rikalu, aby se s technickou přihlásil, zda tomu tak opravdu je. Pan Rikala. Tak děkuji za dotaz. Ano, je to tak. My jsme na radě respektovali rozhodnutí komisí a rada rozhodovala přesně podle návrhu, tak jak přišli z komisí. Děkuji za odpověď. Další se do diskuze hlásil pan Hybner. Děkuji za slovo. Pane starosto, já bych v podstatě se chtěl jenom zeptat, nebo spíš vyjádřit takovou svoji připomínku. Nemám v zásadě nic proti tomu, jak jsou ty finanční prostředky rozděleny, ale trošičku mi vadí, že městské organizace vlastně vůbec mají možnost čerpat peníze z tohoto titulu, protože tím, že jsou zřizovány městem nebo obcí, tak by měly
být financovány standardním způsobem a nikoli si ještě dofinancovávat tady tím, čímž odebírají jakoby peníze neziskovkám. Ale jak říkám, jako je to, jako já to chápu jako principiální problém, protože odebírají ty peníze, ale v zásadě proti tomu nemám nic. Děkuji za připomínku, věřím, že i vaši zástupci v odpovídajících komisích můžou to potom přednést a ten systém, který tady byl zaběhnutý, pochopitelně můžeme pozměnit. A s technickou se hlásí inženýr Rikala. Tak pan starosta už hodně skoro odpověděl jako já. Je to návrh z komisí, znovu opakuji, rada respektovala, předpokládám, že zastupitelstvo také bude respektovat návrh, tak jak vyšel z komisí, a v tuto chvíli mají komise možnost pracovat na nových zásadách. Očekáváme od komisí připomínky, co by chtěli změnit do dalšího období. Děkuji. Další do diskuze? Není tomu tak a nechávám tedy o tomto bodu, bodu číslo 7, hlasovat. Návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Můžeme pokračovat bodem číslo 8, poskytnutí veřejné finanční podpory účelových dotací v oblasti sociální péče pro rok 2015. Otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, můžeme přejít k hlasování. Návrh usnesení bylo přijato, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Jsme u bodu 9, odpisy pohledávek po zemřelých, otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, přejdeme tedy k hlasování. Návrh usnesení bylo přijato, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Je zde bod 10, prominutí poplatku a úroku z prodlení. Můžete se hlásit do diskuze. Nikdo toho práva nevyužil. Přejdeme k hlasování. Usnesení bylo přijato 43 hlasy, proti nebyl nikdo, nezdržel se také nikdo. Bod 11, žádost o uzavření splátkového kalendáře. Otevírám diskuzi. Nebylo to pravděpodobně zapotřebí, přejdeme k hlasování. Usnesení přijato, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Následuje bod 12, dodatek je zřizovací listině majetkové správy Ostrava Jih, aktualizace majetku ke dni 31.12.2014, svěření nového majetku. K tomuto bodu se přihlásil do diskuze, kterou tímto otevírám, inženýr Luzar. Děkuji za slovo, pane starosto, já k tomu materiálu pouze věcné věci. Ad 1 na straně 2, bod 2, rozšíření movitého majetku předaného majetkovou správou, navrhuji vypustit první dvě věty a doplnit rozhodnutím rady bylo určeno, a to číslo po případě rady tam dát, protože to, co tam je napsáno, není orgán, který by měl práva tyto věci dělat. Ad 2, usnesení, navrhuji doplnit dle přílohy číslo 1 předběžného materiálu, ale ten materiál má přílohu ještě 2, čili buď dle přílohy 1 a 2 předloženého materiálu, anebo ta strana 3, kde je příloha 2, je tam navíc a potom teda by tam vůbec neměla být. Děkuji. Děkuji zatím za připomínky. Poprosím překladatelku paní Langrovou, zda zachytila ty pozměňovací návrhy a zda s nima souhlasí, či nikoliv. Je potřeba se přihlásit? Tímto máte slovo, paní radní. Já bych poprosila pana inženýra ještě jednou to zopakování.
pan Luzar a poprosím vždycky po té připomínce, aby vyčkal na kývnutí paní Langrové, že zaregistrovala. Děkuji předem. Děkuji, tak já zopakuji. Na straně 2, jak je bod 2, rozšíření movitého majetku předaného majetkové správě k hospodaření. Začíná ta věta na základě rozhodnutí poradí uvolněných. Toto není orgán dle zákona o obcích, čili tuto větu vypustit a dopsat tam, protože vím, že tady na první stránce je, že rozhodla rada, čili rozhodnutím rady číslo to a to bylo rozhodnuto. A druhá připomínka, přímo na straně 1 v usnesení schvaluje dodatek číslo 1 a je tam napsáno dle znění přílohy číslo 1 předloženého materiálu, ale předložený materiál má i přílohu číslo 2. To znamená, buď tam přijde napsat přílohy číslo 1 a 2 předloženého materiálu, anebo ta příloha 2 tam nepatří a je to třeba materiál na radu nebo podobně, nevím. Čili rozumíme. Děkuji. Poprosím ještě jednou teda přihlášení paní Langrové. Udělím tímto slovo. Ano, souhlasím s touto změnou. S těmito změnami. Někdo další do diskuze? Není tomu tak, nechám tedy za chvíli hlasovat o bodu 12 s tím, že se tam mění jak usnesení, tak víceméně důvodová zpráva, tak jak předložil pan Luzar. O tomto nechám teď hlasovat jako celý celek, to znamená bod 12 s těmi úpravami. Můžeme zahájit hlasování. Děkuji. Takovéto usnesení bylo přijato, 41 hlasy, nikdo nebyl proti, 2 se zdrželi. Bod 13. Zrušení usnesení číslo 693/23 zastupitelstva městského obvodu Ostrava Jih, aktualizace přílohy číslo 1 zřizovací listiny majetkové správy k 30.6.2014. Otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, přejdeme k hlasování. Návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Jsme u bodu 14, podání žádosti o dotaci na projekt revitalizace fotbalového areálu Klegova. Otevírám diskuzi. Nikdo se do ní nepřihlásil, takže ji můžeme uzavřít a přejít k hlasování. I tento návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Bod 15. Smlouva o poskytnutí dotace z rozpočtu regionální rady regionu soudružnosti Moravskoslezsko, projekt přírodovědné učebny. Diskuze? Není zapotřebí, přejdeme k hlasování. Návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdržel se 0. Jsme u bodu 16. Návrh na neuplatnění předkupního práva a nenabítí vlastnického práva ke stavbám garáží bez čísla popisného v katastrálním území Zábřeh nad Odrou. Otevírám diskuzi. Nikdo se nepřihlásil, přejdeme k hlasování o tomto bodu. Návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Bod 17. Stanovisko k záměru prodeje části pozemku, katastrální území Zábřeh nad Odrou, ulice Knejzlíkova. Diskuze, prosím. Nikdo se nepřihlásil, můžeme hlasovat i o tomto bodu. Návrh byl přijat, pro 43, proti 0, zdrželo se 0. Dalším bodem je bod 18. Stanovisko k záměru prodeje pozemku číslo parcelní 485/9 v katastrálním území Hrabůvka, ulice Klegova. Otevírám diskuzi. Můžu uzavřít diskuzi a můžu povolit hlasování o tomto bodu.
Návrh byl přijat, 43 zastupitelů pro, žádný proti, žádný se nezdržel. Bod 19. Stanovisko k záměru prodeje pozemku v katastrálním území Zábřeh nad Odrou, ulice Cimlerova. Diskuzi? Můžeme uzavřít a přejít k hlasování. Návrh byl přijat, NEP 35 zastupitelů hlasovalo pro, nikdo nehlasoval proti a 8 zastupitelů se zdrželo. Bod 20. Stanovisko k záměru prodeje pozemku v katastrálním území Dubina u Ostravy, lokalita ulice Horní. Otevírám diskuzi. Předpokládám, že se někdo bude chtít přihlásit, takže pan inženýr Pražák. Já bych chtěl za dopravní komisi říct k tomuto bodu. Komise vyjádřila nesouhlasné stanovisko z důvodu vysazení izolační zeleně na daném pozemku a navíc předpokládané zhoršení životních podmínek obyvatel v blízkém lokalitě. Naopak doporučila radě projednat komplexní revitalizaci tady toho předmětného pozemku. Takže to je návrh dopravní komise k tomu ještě navíc. Děkuji. Děkuji inženýru Pražákovi za doplnění. Někdo další v diskuzi? Nikdo další se nehlásí, přejdeme tedy k hlasování. Návrh byl přijat pro 40, proti 0, zdrželi se 2. Je zde bod 21. Který se nazývá stanovisko k záměru prodeje pozemku v katastrálním území Dubina u Ostravy, lokalita ulic Horní Plzeňské. Otevírám diskuzi. Do diskuze se jako první hlásí inženýr Luzar. Děkuji za slovo, pane starosto. K tomu materiálu jenom obecnou věc. V důvodové zprávě se hovoří, že se vede jednání ze společností, která má zájem nám prodat komunikaci, která souvisí s tím pozemkem na leteckém snímku, kde je vidět, je to ta spojnice mezi křižovatkou u benzinové pumpy a dole napojením na horní. V důvodové zprávě se píše, že oni říkají, že to je komunikace, kterou nevyužívají, že je spíše jakoby spojnice. Já chci upozornit na to, že komunikace nekupujeme, čili to jednání, jak je tady naznačeno z té důvodové zprávy, je spíše bezpředmětné, aspoň z toho pohledu, a chtěl bych zastupitel upozornit, že ani město nepřistupuje, nebo nepřistupovali jsme nikdy v minulosti na odkup takovýchto komunikací. Pamatuji si totiž, jak tady tento objekt vznikal a ta komunikace je čistě účelová k ním a byla jedna z podmínek, že vyřeší to dopravní napojení, že by tam totiž nemohli mít tu benzinovou pumpu a nemohli by to tam provozovat. Čili tady jenom upozornění na příště, když se povedou jednání s tímto vlastníkem, aby se dopředu vědělo, že prostě ta vůle odkoupit komunikace, tak jak je tady naznačováno, by z naší strany neměla být. Děkuji. Děkuji. Já než dám slovo dalšímu v diskuzi, tak jenom doplním, že v mezidobí již daná společnost podepsala ten splátkový kalendář, to znamená, že tam smlouva, ty kroky jsou jakoby postupně nějakým způsobem činěny k tomu, aby se ten stav, který se tady táhne řádku let, dostal do nějakého stavu bez soudních sporů. To jenom doplním a dám další slovo panu magistru Miklasovi. Děkuji, pane starosto. Já bych tady chtěl vlastně potvrdit ty slova, které tady měl můj předřečník pan Luzar. Máme tady vzácnou shodu. Ta komunikace byla vystavena jako účelová pro ně, to znamená pro vlastníka té čerpací stanice a myčky aut, tak aby mohla vůbec vzniknout ta stavba. Obec jí nepožadovala nikdy tu výstavbu té komunikace jako propojovací komunikace od někud někam. To znamená, byla to její účelová komunikace, to je jedna věc. To, že podepsali splátkový kalendář, je vlastně jenom přiznání toho stavu, který tam je, to znamená, oni nám nehradili řádně nájem a nyní teda přiznali to řádné hrazení toho nájmu minimálně v tom splátkovém kalendáři. A co je podstatné, je, že ten nájem roční činí 830 tisíc korun a prodat ten pozemek je v tuto chvíli pro obec krajně nevýhodné. Nehledě na to teda, že komunikace standardně nekupujeme. Děkuji. Děkuji.